Dobrý den, vítejte na dnešním kurzu Základy obchodování na burze. Moje jméno je Romana Křížová a budu vás dnešním kurzem provázet. Máme tu hojnou účast, tak jsem moc ráda. Tak nejprve ze všeho bych vás ráda poučila o riziku, které je spojené s obchodováním na burze. A všechno, co si tady budeme dnes říkat a všechno, co se týká obchodování na burze, tak vždycky vychází z analýz, které se realizují na nějakých historických obchodech. To znamená na něčem, co už v minulosti proběhlo. A my na základě té minulosti usuzujeme a vyvozujeme to, co by se mohlo odehrát v budoucnosti. To znamená, že nikdo z nás nemá křišťálovou kouli, abychom odhadli skutečně, co se v budoucnu stane. Skutečně jsme odkázaní jenom na to, co se událo buď v nějaké vzdálenější nebo v bližší minulosti. A samozřejmě na ty trhy působí takzvané fundamenty, to jsou vnější vlivy, které ovlivňují potom vývoj těch trhů a to jsou zase záležitosti, které my nedokážeme ovlivnit a nedokážeme je předvídat. To znamená, že i v případě, že všechny ty naše analýzy budou naprosto v pořádku a naprosto relevantní, tak se potom prostě může stát něco, nějaká živelná pohroma nebo nějaká geopolitická záležitost. Teď samozřejmě vidíte, co se děje v Řecku. To všechno potom má dopad na veškeré trhy a může je více či méně ovlivnit. A samozřejmě je také důležité při obchodování na burze, abyste velice striktně potom dodržovali takzvaný risk management. O tom si dnes budeme také povídat, protože úspěšný a neúspěšný trader se většinou liší právě v tom, do jaké míry dodržuje právě risk management. Takže je vždycky zapotřebí vědět, že riziko ztráty v obchodování na burze a zejména potom v obchodování s komoditami může být vysoké a je zapotřebí to riziko znát, uvědomovat si ho a počítat s ním a naučit se, jak se v těch rizikových situacích chovat a jak je řešit. Tak to bylo tedy na úvod a já vás samozřejmě na ta rizika budu průběžně ještě upozorňovat, protože to je velice důležitá část tradingu, ale teď bych se vám ráda představila. Moje jméno je Romana Křížová. Aktivně se zabývám obchodováním komodit a specializuji se na obchodování takzvaných futures spreadů neboli komoditních spreadů. Co to přesně je, to si řekneme potom v té závěrečné části toho dnešního webináře, protože vám samozřejmě, kromě toho, že vám řeknu obecné záležitosti, které se týkají tradingu, tak vám potom představím i konkrétní obchodní přístup. Jinak ten způsob, kterým já obchoduji, tak ten přináší roční zhodnocení účtu v desítkách procent a například v letošním roce se pohybuji na zhodnocení zhruba 43%. Takže doufejme, že to půjde takto dál. Jsme zhruba v polovině roku, tak si myslím, že ten výsledek zatím vůbec není špatný. Jinak obchoduji přes amerického brokera Interactive Brokers a s komoditami obchoduji na amerických trzích. Většinou se jedná o skupinu komoditních burz, takzvanou CME Group, což je skupina pěti burz ve Spojených státech. Zejména se jedná o dvě burzy v Chicagu, jednu burzu v New Yorku a burzu v Kansasu. Jinak já školím jednak základy obchodování na burze, ale také obchodování komoditních spreadů a vyučuji tuto obchodní metodu jak v České republice, tak i v zahraničí a to převážně formou webinářů. Jinak mám kvalifikaci investičního makléře a jsem také majitelkou společnosti Trade and Finance EU, která tento webinář pořádá. Takže tímto vítejte. Vidím, že se nám tady připojili zase další účastníci. Takže dnes by nás mělo být poměrně hodně. Nejprve bych vás ráda seznámila s naší společností, jaké jsou cíle naší společnosti a také bych vám ráda ukázala potom, co najdete na našem portálu, abyste se v něm mohli rychle zorientovat.
Co se týče cílů naší společnosti, tak se snažíme šířit informovanost o obchodování na burze. A byli bychom rádi, aby si naši nebo účastníci našich kurzů uvědomili, že není nezbytně nutné být závislými na doporučení různých investičních poradců, ale svoje finanční portfolio si můžete velice dobře spravovat i sami. A obchodování na burze není něco, co by bylo nedostupné. Je to něco, co se zvládne skutečně naučit každý. Není to nic, co by bylo závislé na nějakém speciálním typu vzdělání nebo na nějakém vysokém intelektu. Nic takového pro trading není zapotřebí a skutečně se ho může naučit každý. Ale samozřejmě ten úspěch v tradingu se dostaví pouze v případě, že se mu věnujeme seriózně. To znamená, že my se snažíme šířit informace o tom, že na burze je možné obchodovat i vlastním jménem a na vlastní účet. To, jak se to dělá, to si tady dnes budeme vysvětlovat. Také se snažíme očistit trading od nálepky hazardu a okrádání společnosti a drobných investorů, takže to si tady dnes také povíme. A také se snažíme vyvrátit mýty o tradingu, protože často například účastníci takovýchto počátečních webinářů mívají představu, že z obchodování na burze se dá zbohatnout přes noc, ale je zapotřebí se k obchodování na burze stavět jako ke každé jiné profesi. Aby nám určitá profese přinášela peníze a zisky, tak je zapotřebí se té profesi naučit. A abychom se ji naučili, tak jí musíme věnovat určitý čas, musíme také získat praxi a teprve potom je možné uspět. To znamená, pokud bychom například se chtěli věnovat účetnictví, udělali bychom si nějaký rekvalifikační kurz, tak potom samozřejmě je zapotřebí získat praxi a teprve potom můžeme nabízet účetní služby i někomu dalšímu. A v tradingu je to totéž, protože zase, aby nám to přinášelo nějaké zisky, nějaké stabilní zisky, tak je zapotřebí se obchodování na burze naučit, vyzkoušet si to v klidu, nezačít hned obchodovat naživo a teprve potom, kdy jsme získali pokud možno co největší jistotu, že jsme schopni zvládnout trading, jak technicky, tak analyticky, tak také psychicky, protože psychika je v obchodování na burze velice silný faktor, který potom velmi silně ovlivňuje výsledky těch našich obchodů, tak teprve poté si můžeme dovolit začít obchodovat naživo a můžeme očekávat nějaké stabilní zhodnocování toho našeho účtu. Jinak samozřejmě v tradingu jsme sami zodpovědní za to, co děláme a ta naše rozhodnutí se potom promítají buď do zisku nebo do ztrát. A není to jako jiný typ podnikání, kde bychom byli závislí například na výběrových řízeních nebo na nějakých politických či osobních vazbách. V tom je trading právě velice příjemný. Jinak ještě jednou bych ráda zopakovala, že v tradingu se nedá zbohatnout přes noc a nedá se zbohatnout bez práce. A v tradingu skutečně uspějí jen ti vytrvalí a disciplinovaní. A právě ta disciplína, to je nesmírně důležitý faktor v obchodování na burze a budeme si o tom ještě povídat. Jinak samozřejmě se snažíme předávat i osobní know-how a praxi, a to formou různých článků, videí a kurzů. A také se snažíme propojovat tradery, aby navzájem sdíleli své zkušenosti. Dále, abych vám tedy představila naše aktivity, tak vedeme informačně vzdělávací portál, kde publikujeme články, videa, je tam také fórum a je tam také blog, kde publikuji informace o obchodování komoditních spreadů. Jinak pokud se zaregistrujete na náš web, tak získáte zdarma příručku úspěšného obchodování na komoditních trzích. Jinak, jak jsem již říkala, pořádáme různé akce pro tradery a pořádáme také kurzy tradingu pro začátečníky i pokročilé. Já bych vám toto rovnou představila v praxi, tak se můžeme podívat na webové stránky Trade and Finance a
V rámci tohoto portálu tady vidíte, že nahoře je menu, v rámci kterého můžete přecházet do různých oblastí, různých částí toho webu, toho portálu, jak si představíme během chviličky. Ale tady v té horní části vidíte takzvaný slider, kde jsou různé nejaktuálnější informace, které jsou momentálně relevantní. Tady vidíte zrovna informace o tom dnešním webináři a jsou tady skutečně tedy ty nejaktuálnější aktuality. Tady máme zrovna nové video, které jsme publikovali nedávno. A jinak, pokud by vás zajímaly kurzy, tak informace o kurzech, kromě menu, například tady, najdete v této části dole. Jednak tu máme online kurzy, to jsou přednahraná videa. O těch kurzech se budu zmiňovat ještě na závěr toho dnešního webináře, ale Základy obchodování na burze je série přednahraných videí, ke kterým se můžete průběžně vracet. A tento kurz obsahuje látku dvoudenního prezenčního kurzu. Potom tu máme online kurz práce s platformou Seasonal Go. A jinak máme webináře. Jednak jsou to webináře, kde učíme obchodování komoditních spreadů a práci s platformou Seasonal Go a potom i následně workshop obchodování komoditních spreadů. A potom tu najdete také informace o webinářích zdarma, což je ten dnešní kurz, a nebo potom 2.7., to znamená, to bude ve čtvrtek, budeme mít pokračovací kurz, což je úvod do obchodování komoditních spreadů. Opět se jedná o webinář zdarma. A jinak pořádáme také analýzy vývoje aktuálních komoditních spreadů. Tady se potom můžete dočíst také aktuality, novinky, které publikujeme formou článků. A pokud hovoříme o článcích, tak pokud klikneme tady na ten odkaz, tak se dostanete na takovouto stránku, kde máme i různé sekce. Takže pokud by vás například zajímaly základy obchodování na burze, tak stačí kliknout na tento odkaz a máte tu základní informace, které se týkají tradingu. Jinak, jak už jsem zmiňovala, tak pokud byste se zaregistrovali na ten náš web, tak v rámci registračního procesu získáte příručku úspěšného obchodování na burze zdarma. A pokud je tu někdo z vás, kdo nerad čte, tak máme také stránku videí, kde jsou různé typy videí a zase můžeme kliknout například na komoditní spready. A máme tu potom pouze ta relevantní videa, která se týkají komoditních spreadů. Jinak jsme také s kolegou publikovali knihu. Je to příručka úspěšného obchodování na komoditních trzích pro začínající investory a je to plná verze té příručky, kterou získáte zdarma v rámci toho registračního procesu. Tak to je zhruba představení toho našeho portálu a vrátili bychom se tedy k té naší prezentaci. A ještě bych ráda zodpověděla dotaz, který většinou přichází v rámci všech kurzů zdarma. A to je dotaz, proč se zabýváme výukou, pokud například je to dotaz na mě často, proč se zabývám výukou, pokud ziskově obchoduji na burze, tak to je velice dobrý dotaz a ráda na něj odpovídám, protože je dobře, pokud se k obchodování na burze stavíte jako k něčemu, co je dlouhodobá práce a dlouhodobé zhodnocování vašeho investičního kapitálu. To znamená, že cílem by mělo být dlouhodobé zhodnocování. Takže ideálně, pokud zhodnocujete ten svůj účet, tak by bylo vhodné ty finanční prostředky tam nechávat, protože tím pádem se vám zvětšuje ten kapitál, s kterým obchodujete, a potom exponenciálně se vám zvyšují také ty příjmy, protože ten základní kapitál se zvětšuje a pokud se vám daří zhodnocovat ten kapitál v řádu určitých procent za rok, tak samozřejmě to procento převedeno na reálné peníze znamená víc peněz, pokud je ten váš kapitál vyšší. Takže určitě je dobře
Pokud se k tomu stavíte tímto způsobem a dlouhodobě si zhodnocujete svoje finanční prostředky. Jinak samozřejmě ten váš obchodní kapitál je také výrobní nástroj a více než kde jinde tu platí to, že peníze dělají peníze. To znamená, že pokud byste si je vybírali, tak si zmenšujete, vlastně si ukrajujete z toho vašeho výrobního nástroje a potom i ta míra zhodnocování je daleko nižší, než pokud byste měli ten kapitál, který by se stále navyšoval. To znamená, že je ideální, pokud máte i jiný zdroj příjmu, než jenom obchodování na burze. Právě z toho tradingu je také zapotřebí si uvědomit, že ty příjmy bývají často nestabilní a často se může stát, že budete mít například 3 měsíce za sebou ziskové a potom 2 měsíce budou ztrátové, potom můžete mít třeba zase půl roku ziskového a potom třeba 4 měsíce za sebou budou ztrátové. To znamená, že je lepší, když máte nějaký stabilní zdroj příjmu, ať už je to z nějakého zaměstnaneckého poměru nebo z podnikání. A tím si pokrýváte takové ty základní životní náklady, základní životní potřeby. A příjmy z tradingu skutečně jsou příjmy, s kterými pracujete dlouhodobě a můžete si z nich hradit například nějakou lepší dovolenou, nebo si takhle můžete spořit na důchod, nebo na koupi bytu, nebo domu, nebo na vzdělání pro své děti a podobně. Je tady zapotřebí si uvědomit, že trading není totéž co zaměstnanecký poměr. Takže příjmy z tradingu jsou nestabilní a je dobře, pokud máte skutečně pravidelné zdroje příjmu. To znamená, že potom ideální portfolio každého by mělo být takové, že budete mít nějaký stálý zdroj příjmu a kromě toho budete mít příjmy z tradingu. Ono, pokud byste byli 100% závislí pouze na tradingu, tak pokud byste měli ztrátová období, tak je to psychicky velice náročné a samozřejmě pokud obchodujete a nemáte psychiku v pořádku, tak vám to naruší potom i ty vaše obchody, protože se začnete chovat zkratkovitě, začnete dělat unáhlená rozhodnutí a to samozřejmě potom se odráží na výsledcích těch vašich obchodů. Takže u tradingu je vždycky zapotřebí být co nejvíce v pohodě a co nejvíc dodržovat potom tu obchodní strategii, s kterou pracujete. To znamená, že i moje ideální portfolio je mít dlouhodobé příjmy z tradingu, z kterých si pokud možno nevybírat finanční prostředky, potom mít příjmy z publikační činnosti v oblasti tradingu, dále samozřejmě příjmy ze školící činnosti a různé další pasivní příjmy, které jsou spojené s tradingem. Tak a teď se již dostáváme tedy k tomu obsahu dnešního webináře jako takového a povíme si něco o tom, jaký je princip obchodování na burze. Jaká by tedy měla být motivace pro obchodování? Už jsme si to tady trošičku povídali, ale motivací by mělo být buď dlouhodobé investování, v takovém případě bychom mohli například nakupovat akcie, kdy většinou ty akcie držíme delší dobu v řádu například měsíců nebo i let. Nebo tou motivací mohou být příjmy z vlastnictví akcií, kterým říkáme dividendy. Nebo naší motivací může být fixace ceny pro potřebu výroby nebo produkce. A tomu říkáme potom futures, to si představíme v průběhu toho dnešního webináře. Nebo to může být také ochrana před inflací, v takovém případě můžeme například investovat do zlata, diamantů a podobně. A nebo můžeme obchodovat na burze z důvodu pravidelného příjmu nebo spoření na zlé časy. A sem potom spadají různé obchodní přístupy, ať už je to intradenní obchodování nebo obchodování opcí, komoditních spreadů a dalších. Těch obchodních přístupů je celá řada a my si tady dnes budeme uvádět právě to obchodování komoditních spreadů. Proč bychom tedy měli chtít obchodovat na burze? Je to tedy samozřejmě možný zdroj příjmu, a výše většinou platí to, že výše toho příjmu závisí na čase, který tradingu věnujeme a na vloženém kapitálu.
Časem, tím nemám na mysli to, kolik času člověk stráví u počítače, ale spíš to, jak seriózně se člověk tomu tradingu věnuje, jak pečlivou přípravu si děláme a jak tedy skutečně seriózně k tomu přistupujeme. My si tady později dnes budeme představovat právě to obchodování komoditních spreadů, které patří k těm časově nenáročným strategiím, protože to obnáší, poté co se to naučíme samozřejmě, tak to obchodování obnáší zhruba 2 až 3 hodiny týdně. Takže není to rozhodně ten typ tradingu, kdybychom museli sedět u počítače nějakých 8 hodin denně, jako například u obchodování Forexu nebo u intradenního obchodování indexů. Co je samozřejmě příjemné u obchodování na burze, je to, že za své peníze jsme si sami zodpovědní a nesvěřujeme se do rukou obchodníků, u kterých nemáme ověřené jejich konkrétní znalosti obchodování. To znamená, že pokud vás někdo obvolává nebo oslovuje s tím, že má nějaké zajímavé investiční příležitosti, tak je vždycky velice důležité, abyste si ověřili, jaké jsou zkušenosti a hlavně jaké jsou výsledky takového člověka a také, jestli sám obchoduje anebo jestli sám investuje do toho, u čeho vám tyto investice doporučuje. Často byste se asi divili, k jakým informacím následně dojdete. To znamená, že pokud se sami naučíte obchodovat na burze, tak za ty své peníze jste sami zodpovědní a sami si je spravujete. A zjistíte, že to není nic až tak úplně zásadně náročného. Co je také důležité a zajímavé, je to, že obchodování si můžete natrénovat na nečisto. A pokud byste to srovnali s nějakým jiným typem podnikání, tak tam samozřejmě nic takového neexistuje. Pokud byste si chtěli zřídit nějaký obchod nebo nějaký výrobní podnik, tak tam bohužel nic na nečisto neexistuje, žádná takováto varianta, ale prostě musíte zainvestovat a musíte se snažit, aby se vám ta investice vrátila. Kdežto u tradingu, tam se můžete naučit určitý obchodní přístup a potom si ho můžete zkoušet na nečisto tak dlouho, dokud si nebudete dostatečně jistí, že jste připraveni na reálné živé obchodování. Takže například zase u těch komoditních spreadů, tam většinou jste schopni začít obchodovat naživo zhruba po 3 až 6 měsících poté, co absolvujete naše kurzy. Rozhodně ale také není možné začít naživo obchodovat ze dne na den. Vždycky je zapotřebí, abyste si ten trading zkoušeli na nečisto skutečně tak dlouho, dokud si nebudete jistí, že víte, co skutečně děláte. No, další věc potom je to, že tempo učení závisí pouze na vašich možnostech a schopnostech. To znamená, u tradingu samozřejmě projdete nějakým kurzem nebo si nastudujete nějakou literaturu, potom si vše zkoušíte na nečisto, ale to, jak dlouho si to budete zkoušet na nečisto nebo jak dlouho se budete věnovat tomu učebnímu procesu, to vyloženě závisí pouze na vás. Samozřejmě, že se může stát, že projdete nějakými kurzy, začnete si vše zkoušet na nečisto a potom se dostanete do nějaké situace, že na trading prostě nebudete mít čas, nebude to vaše priorita a vrátíte se k němu třeba za půl roku nebo za rok. Takže to tempo skutečně závisí pouze na vás. A co je také zajímavé, že u obchodování na burze v současné době jako základní nástroj vám stačí pouze internet a počítač a můžete skutečně obchodovat odkudkoliv. A samozřejmě k tomu můžete používat i tablety nebo mobilní telefony. Takže v současné době ten trading je skutečně velice dostupný pro kohokoliv a odkudkoliv. A co je také důležité, je to, že pravidla obchodování jsou jasně daná a jsou velice přísně regulovaná. To znamená, že v každé zemi existuje nějaký regulatorní orgán, například v České republice je to Česká národní banka a ta velice přísně reguluje právě dohled nad kapitálovým trhem a stejným způsobem to probíhá i v zahraničí.
A tím pádem nehrozí nějaké problémy s cash flow, jako například u běžných podnikatelských aktivit, protože například pokud na burze něco nakoupíte nebo prodáte, tak k vypořádání těch obchodů dochází v tom reálném čase nebo případně později v nějakém čase, který je naprosto jasně a přesně definován. A nehrozí tam tedy problémy s nějakými nezaplacenými fakturami nebo s tím, že váš dodavatel nebo odběratel by zkrachoval a tím pádem by to například ohrozilo vaše podnikání. Tak to v obchodování na burze nehrozí, ale samozřejmě obchodování na burze je rizikové, jak jsem už tady zmiňovala, a zejména to závisí na striktním dodržování risk managementu. Tak pojďme se tedy podívat dál. Jaké jsou vlastně základní cíle obchodování? Ty základní cíle jsou velice jednoduché. Vždycky se snažíme dosáhnout zisku z rozdílu v ceně podkladového aktiva v určitém časovém úseku. Co to tedy znamená? Buď se snažíme získat nějaký zisk nebo finanční prostředky z rozdílu mezi nákupní cenou a prodejní cenou. To znamená, že se snažíme nějaké podkladové aktivum, ať už jsou to akcie nebo komodity nebo měna, snažíme se tedy levně nakoupit a potom poté, pokud ta cena roste podle našeho očekávání, tak potom na nějaké vyšší hodnotě tu obchodní pozici uzavřeme, to znamená prodáme to podkladové aktivum a z toho generujeme nějaký zisk. A pokud spekulujeme na nárůst té ceny, tak tomu se říká, že vstupujeme do pozice long. To znamená, otevřeme obchodní pozici tím, že zadáme brokerovi na burzu příkaz buy. A poté, co cena roste, tak uzavřeme tu pozici na vyšší hodnotě příkazem sell. To znamená, vstupujeme tedy do pozice long, protože očekáváme nárůst cenové hodnoty. Vedle toho ale můžeme stejným způsobem spekulovat také na to, že cena toho podkladového aktiva, ať už je to komodita, akcie, měna, tak můžeme spekulovat na to, že ta cena bude klesat. I tímto způsobem můžeme generovat zisk. To znamená, že do obchodní pozice bychom vstoupili příkazem sell a pokud by cena klesala podle našeho očekávání, tak na nějaké nižší hodnotě bychom tu obchodní pozici uzavřeli příkazem buy. A tomuto typu obchodu říkáme, že vstupujeme do pozice short. To znamená, příkazem sell bychom vstoupili do pozice short a tu pozici bychom potom uzavřeli příkazem buy na nějaké nižší hodnotě. To je základní princip veškerého obchodování na burze a to znamená, že v pozici long generujeme zisk, pokud cena roste, a v pozici short generujeme zisk, pokud cena klesá. Tak tady se dostáváme ještě jednou k tomu, jestli je tedy obchodování na burze rizikové. Samozřejmě to riziko tady je a obchodování na burze je stejně rizikové jako jakékoliv jiné podnikání. A stejně jako u podnikání je i u obchodování na burze zapotřebí počáteční investice a nějaký čas na rozjezd. Ta počáteční investice, to je obchodní kapitál, který potřebujeme, abychom si mohli otevřít obchodní účet u brokera. To znamená, to je ta základní finanční částka a ten základní obchodní kapitál, ta jeho výše se liší podle toho, jaký obchodní přístup zvolíme. My si tu dnes budeme povídat o tom obchodování komoditních spreadů a tam si povíme o tom, jak vysoký kapitál potřebujeme právě na ty komoditní spready. A tím časem na rozjezd, tím mám na mysli to, že je zapotřebí se trading naučit, natrénovat si ho, potom postupně začít obchodovat naživo a všechno si zkoušet pomaloučku, polehoučku, než získáme právě tu jistotu v obchodování. Samozřejmě také, co nás u tradingu často děsí, tak to jsou právě ta čistá čísla v uvozovkách. Pokud například podnikáme
Tak často podnikatelé obchodují, mají třeba biznis, který jim skutečně běží, je úspěšný a dobře se prodávají jejich služby nebo výrobky, ale potom najednou, když se podívají třeba na konci roku na výsledky té firmy, tak najednou zjistí, že sice obrat je velice dobrý, ale nakonec zisky té firmy nejsou až tak vysoké, protože jsou tam například vysoké provozní náklady nebo něco podobného. To znamená, že často třeba podnikatelé podceňují ty průběžné finanční výsledky a mají pocit, že to jejich podnikání šlape, že je úspěšné a najednou potom zjistí, že je to třeba trošičku jinak. Ale u obchodování na burze tam vidíme vše v reálném čase a pracujeme s těmi čistými čísly. Tam vidíme přesně na řádku v té obchodní platformě, jestli nám narůstá zisk nebo jestli nám narůstá ztráta, což je samozřejmě stresující. Pokud nám narůstá zisk, tak je to sice pozitivní stres, narůstají nám endorfiny, ale v momentě, kdy potom se začíná ten trh obracet proti nám a dostáváme se do ztráty, tak to jsou skutečně velice stresující situace, které ani na tom simulovaném obchodování nelze nasimulovat dostatečně, až potom v rámci toho reálného tradingu zjistíte, jaká psychická zátěž to může být. To znamená, že z toho důvodu právě často se hovoří o tom, že obchodování na burze je rizikové právě proto, že tam vidíme ta reálná čísla v tom reálném čase. A jinak samozřejmě, pokud hovoříme o investování, tak například i studium je investice. Pokud investujeme do studia, abychom získali nějakou kvalifikaci, tak samozřejmě absolvujeme například středoškolské nebo vysokoškolské vzdělání, absolvujeme různé rekvalifikační kurzy, odborné kurzy, potom potřebujeme nějakou praxi v oboru. To znamená, že i u toho obchodování na burze ta počáteční investice obnáší i to, že musíme investovat náš čas i peníze do toho, abychom se obchodovat naučili. A samozřejmě tím časem mám na mysli, tou časovou investicí mám na mysli i to, kdy zkoušíme obchodovat na nečisto, protože ten náš čas je samozřejmě drahý, má nějakou hodnotu, reálně vyčíslitelnou hodnotu, takže i ten čas, který věnujeme tomu simulovanému obchodování, je určitý typ investice do toho našeho budoucího podnikání, což je tedy obchodování na burze. Tak tím jsme si tedy řekli takové ty základy, které se týkají té základní motivace a co to vlastně obchodování na burze je. A teď se dostáváme k tomu, co je to burza jako taková. Burza je instituce a je to striktně kontrolovaná a regulovaná instituce. A je to instituce, která organizuje trh s investičními nástroji. A prostřednictvím burzy lze potom nakupovat a prodávat různé investiční nástroje a různá podkladová aktiva. Těmi mohou být různé cenné papíry, investiční certifikáty, mohou to být komodity, například obchodované formou futures a podobně. To znamená, pokud hovoříme o burze, tak byste si skutečně měli představit něco na bázi tržiště. To znamená skutečně burza, trh, kde se domlouvají strany, jedna strana, která chce něco nakoupit, druhá strana, která chce něco prodat. A je zapotřebí, aby se ty dvě strany domluvily na tom, že ten obchod uzavřou nebo neuzavřou. To znamená, že vždycky je zapotřebí, aby ta prodávající i kupující strana, aby se v nějaké finální fázi domluvili na konečné ceně, za kterou zrealizují ten společný obchod. To znamená, že burza má tady podobu oboustranné aukce a o konečné ceně toho obchodovaného instrumentu, toho podkladového aktiva, tedy rozhoduje stav nabídky a stav poptávky.
a to, kde se právě cena nabídky a cena poptávky setkají. A na takové hodnotě se potom uzavře ten obchod jako takový. Nicméně vždycky cena nabídky a cena poptávky se liší, nikdy nebývá úplně stejná, vždycky je tam nějaký rozdíl v tom, za kolik chce ta jedna strana prodat a druhá strana nakoupit, protože ta strana, která prodává, tak chce vždycky prodat za co nejvyšší cenu a samozřejmě ta kupující strana chce nakoupit za co nejnižší cenu. To znamená, že vždycky tam vznikají nějaké dvě cenové hodnoty a tomuto rozdílu potom o tom poměru mezi cenou nabídky a poptávky, tak tomu říkáme kurz. Vy to znáte například z obchodování s měnovými páry, například kurz euro-dolar. To znamená, že tam máme dvě různé hodnoty a ty hodnoty, poměr těch hodnot je potom takzvaný kurz. Tak pojďme se podívat na to, jaké máme typy burz. Máme jednak takovou tu klasickou burzu, kterou znáte z filmů typu Wall Street. A to jsou takzvané pitové burzy. A ten pit, to je takzvaný obchodní parket, to je to, co vidíte tady právě na tom obrázku, na té fotografii. To je pohled na burzovní parket na New Yorkské burze. A ten pit, ten parket, to je prostor, kde se obchoduje. Tam jsou právě ti jednotliví obchodníci, kteří se překřikují, mají speciální znakovou řeč, pomocí které potom zadávají obchodní příkazy. A tomu způsobu obchodování potom říkáme open outcry. Anglicky open znamená otevřený, outcry znamená vykřikovat nahlas, takže je to právě ten způsob gestikulace, překřikování se. To znamená, že tento způsob obchodování na pitu, tak tomu říkáme open outcry. Takže pokud budeme hovořit o té klasické burze, tak se můžete právě setkat s termíny jako obchodovat na pitu, obchodovat na obchodním parketu. Anglicky se můžete setkat s názvem trading floor, to znamená zase právě ten obchodní parket, anebo se můžete setkat s pojmem obchodovat na open outcry, tak to právě znamená to obchodování na pitu s těmi gestikulacemi a překřikováním se. No a vedle toho máme potom elektronickou burzu a ta je v současné době samozřejmě běžnější, protože to je právě ten typ obchodování, který začal zhruba v 90. letech a s nárůstem toho elektronického obchodování došlo také k masovému nárůstu obchodníků, kteří obchodují na burze, protože samozřejmě do té doby bylo obchodování na burze určitou výlučnou záležitostí. To znamená, v současné době se jedná o masovou záležitost. Obchodování na burze je skutečně dostupné pro každého. A tím pádem ale samozřejmě se také změnil způsob fungování trhů a vůbec ten celkový systém obchodování na burze. O tom si budeme ještě povídat za chvíli. Tak, pojďme se tedy podívat dále. Jaké máme druhy burz? Máme jednak burzy standardizované a potom máme takzvané mimoburzovní trhy. Ty mimoburzovní trhy, to jsou záležitosti, právě které se týkají například Forexu, což je mezinárodní obchodní systém pro směnu základních a vedlejších měnových párů a jedná se o devizový trh, který nemá vlastní burzu. Ale vedle toho máme tedy trhy, které se obchodují na standardizovaných burzách a tam probíhá takzvaný burzovní dohled. A zde máme jednak burzy peněžní a burzy komoditní. Ty peněžní burzy, nejznámější pro vás je určitě New Yorkská burza na Wall Street. A na té se dají obchodovat různé typy cenných papírů, kam spadají akcie nebo dluhopisy. Jsou
Jedná se i o burzy devizové nebo burzy různých finančních derivátů, jako například opce a futures. A vedle toho máme komoditní burzy a tam se obchoduje se surovinami, s komoditami převážně. A taková nejznámější burza komoditní je chicagská burza, Chicago Board of Trade, zkrátka CBOT. A ta umožňuje právě nákup a prodej různého typu komodit, a to i před jejich skutečnou výrobou anebo před jejich reálným dodáním. To znamená, že například pšenici můžeme obchodovat i 3 roky předtím, než dojde ke sklizni té pšenice a k jejímu reálnému dodání někomu, kdo si tu pšenici v konečné fázi zakoupí. Takže tímhle tím způsobem se běžně obchoduje s komoditami. Pojďme se nyní podívat na to, s čím vlastně na burze můžeme obchodovat. Můžeme obchodovat s různými typy takzvaných podkladových aktiv. Tím podkladovým aktivem mohou být například akcie, nebo to mohou být akciové indexy, nebo takzvané ETFs, fondy, nebo komodity, forex neboli měny a různé dluhopisy nebo podílové fondy. A s těmito podkladovými aktivy můžeme obchodovat buď napřímo, to znamená například akcie. Pokud bychom si chtěli koupit akcie, tak bychom teď zaplatili nebo vynaložili finanční prostředky na zakoupení těch akcií. Zaplatili bychom tu smluvní cenu a proti tomu bychom dostali ty reálné akcie. To je jeden způsob obchodování. A nebo můžeme obchodovat formou takzvaných derivátů. A ty deriváty, to je něco, s čím jste se určitě již setkali. A deriváty, to znamená odvozeniny. Je to termín, který se běžně používá například i v chemii. Víte, že jsou různé chemické deriváty. Tak deriváty v obchodování na burze, opět to znamená nějakou odvozeninu. A znamená to, že s těmi podkladovými aktivy neobchodujeme teď a tady, to by bylo to obchodování napřímo, ale pokud obchodujeme deriváty, tak to znamená, že obchodujeme formou takzvaných termínovaných kontraktů, a to pevných nebo opčních. A to znamená, že si v současnosti uzavřeme podmínky, za jakých zrealizujeme nákup nebo prodej toho podkladového aktiva a dodání toho obchodu, toho podkladového aktiva se zrealizuje v budoucnu. To je například to, co jsem uváděla u té pšenice. My se můžeme domluvit k dnešnímu datu, že například zrealizujeme obchod s pšenicí, kdy tu pšenici dodáme až někdy například za 3 roky. To znamená, že dnes bychom se domluvili na tom, že já si od vás zakoupím pšenici za nějakou cenu a vy mi tu pšenici dodáte až za 3 roky. A tímhletím způsobem se tedy obchoduje formou termínovaných kontraktů a jsou to tedy buď kontrakty pevné nebo opční. Ty opční termínované kontrakty, opční deriváty, to jsou klasické opce, o těch jste již určitě slyšeli. Ale potom máme pevné deriváty, což jsou například obchody nebo kontrakty typu futures. U těch opcí tam to bývá tak, že se 2 strany domluví, kdy jedna strana má například povinnost prodat to podkladové aktivum, například akcie, někdy v budoucnu, k budoucímu datu, které se přesně domluví, ale ta strana, která si kupuje ty opce, nebo ta druhá strana, má pouze možnost, právo si ty akcie v budoucnu zakoupit, ale nemá povinnost. To znamená, pro jednu stranu je tady povinnost a pro druhou stranu je tady pouze možnost. To znamená, proto se tomu říká opce, opční deriváty. Ale vedle toho jsou právě ty pevné termínované kontrakty, ke kterým patří například futures, o kterých si tady dnes budeme také povídat. A tam platí to, že obě strany mají povinnost. Jedna strana má povinnost
prodat a dodat. A druhá strana má povinnost odkoupit a odebrat v budoucnu k datu, na kterém se obě strany domluví. Tak to je tedy rozdíl mezi tím základním přímým obchodováním s podkladovými aktivy a obchodováním formou derivátů. To znamená ještě jednou, klasicky akcie bychom se obchodovali tak, že se nyní domluvíme na ceně a já bych si od vás nakoupila akcie, zaplatila bych vám hodnotu, na kterou jsme se domluvili a vy byste mi teď v tomto momentě oproti mým penězům ty akcie předali. Kdežto u těch derivátů se vždycky jedná o to, že teď bychom si domluvili podmínky, za jakých bychom zrealizovali obchod a domluvili bychom se také na tom, kdy dojde k předání toho podkladového aktiva, kterým většinou bývají komodity. Tak. Ještě bych tady ráda pohovořila o Forexu, což je také jeden z typů obchodování na burze, jeden z typů podkladových aktiv. Jedná se tedy o měny, o měnové páry. Forex je zkratka pro Foreign Exchange a je to mezinárodní obchodní systém pro směnu základních a vedlejších měnových párů. A je to jeden z nejlikvidnějších trhů na světě. To znamená, že je tady velký počet obchodníků, kteří obchodují s těmi měnovými páry. Tomu se právě říká likvidita. Pokud těch obchodníků je hodně, tak to znamená, že ty trhy jsou likvidní. Forex se obchoduje 24 hodin denně, ale co je zapotřebí tady zmínit, je to, že Forex nemá žádnou vlastní burzu. Neexistuje žádná centrální burzovní kniha. To znamená, že to sebou potom nese určitá rizika, protože například pokud obchodujete přes nějakého forexového broukera, tak vlastně tou protistranou vaší je ten broker sám. Takže on přesně vidí, kam zadáváte různé obchodní příkazy a potom s tím samozřejmě může určitým způsobem operovat. Pokud byste obchodovali Forex, tak je tady zapotřebí potom velice pečlivá fundamentální a technická analýza. A o těch analýzách tu budeme dnes ještě také hovořit. Budeme si je tady představovat, jaké typy analýz máme a co to všechno znamená. A tady je velice důležité si uvědomit, že Forex je velice exponovaný vnějším vlivům, právě těm fundamentálním vlivům. To znamená například, pokud dojde k regulaci nějaké měny, ať už to byl vloni švýcarský frank, nebo dříve například česká koruna, anebo pokud dojde k prohlášení například guvernéra nějaké významné světové banky, nebo v současné době to, co se děje v Řecku, to bude mít také velký dopad na měnovou politiku a potažmo také na forexové trhy. Takže tady je velice důležité si uvědomit, že ten forex z tohoto úhlu pohledu je velice rizikový a může podléhat náhlým a prudkým výkyvům ceny. A tím pádem je velice rizikový, protože je tam hodně faktorů, které dopředu neznáme a které velmi podstatně mohou právě ty naše obchody ovlivnit. A nyní se dostáváme k těm futures trhům. To je to, co jsem tady již zmiňovala v souvislosti s komoditami. A jedná se tedy o jeden z burzovních derivátů. Jedná se o typ kontraktu, který se obchoduje na termínové burze. Většinou se futures kontrakty obchodují na komoditních burzách. A tento typ kontraktu dává tomu držiteli právo koupit nebo prodat k budoucímu datu za určitou cenu určité množství podkladového aktiva. A všechny tyto záležitosti musí být domluveny právě dopředu v momentě, kdy se uzavírá ten daný obchod, ten daný kontrakt. Podkladovým aktivem v případě obchodování futures jsou nejčastěji komodity, ale tím podkladovým aktivem mohou být i měny, měnové páry.
A tímto způsobem můžete o něco méně rizikověji obchodovat právě s měnami. Nemusíte obchodovat formou future, pardon, formou Forexu, ale můžete měny obchodovat formou futures. Jinak tím podkladovým aktivem mohou být případně akcie nebo indexy a podobně. A jedná se tedy vždy o dohodu dvou stran o nákupu nebo prodeji určitého standardizovaného množství komodity nebo jiného podkladového aktiva, a to v kvalitě, která je předem stanovená za určitou cenu k nějakému datu v budoucnosti. Pokud bychom tedy obchodovali například s kukuřicí, tak jednotky, s kterými se obchoduje, jsou takzvané bušly. A my bychom se museli domluvit na tom, kolik bušlů bychom mezi sebou zobchodovali. A ta kvalita té kukuřice, ta je daná, protože aby bylo možné s tou kukuřicí obchodovat na těch centrálních světových burzách, tak je zapotřebí, aby ta kukuřice splňovala danou kvalitu. Jinak není možné ji na burzách obchodovat. A vždy se musíme domluvit na tom, že tu kukuřici nebo to jiné podkladové aktivum si předáme k nějakému datu v budoucnosti. Tomu datu předání, tomu se říká expirace, datum expirace. To znamená, že my se dnes domluvíme na tom, že za 3 roky, například v červenci, mi předáte kukuřici, kterou jsem od vás koupila, a tím pádem vyexpiruje ten kontrakt, který jsme uzavřeli. To znamená, že červenec za 3 roky by byl expiračním měsícem toho našeho konkrétního futures kontraktu. To znamená, že tam potom já bych měla povinnost od vás tu kukuřici odebrat a vy máte povinnost mi tu kukuřici dodat. Všechno se to potom realizuje přes takzvané clearingové centrum na burze, které garantuje vypořádání všech těch kontraktů. Nicméně, samozřejmě, pokud obchodujeme tímto způsobem, tak většina z nás asi nebude mít zájem o tu kukuřici jako takovou, o tu plodinu, ale budeme mít zájem vydělat na nárůstu nebo poklesu ceny kukuřice. To znamená, že my patříme do takzvané skupiny spekulantů. Nejsme producenti, ale jsme spekulanti. A nemáme vůbec zájem o to, aby nám za 3 roky někde někdo za dveře dodal těch x bušlů kukuřice. Tady se nemusíte obávat, velice často bývají dotazy, co by se stalo, když byste nestihli uzavřít tu pozici včas a hrozilo by vám právě dodání třeba té komodity, kterou vůbec nechcete, nebo naopak by hrozilo, že byste měli povinnost někomu tu komoditu dodat. Tak tady se nemusíte obávat, protože pokud si otvíráte účet u nějakého broukera, tak vždycky musíte definovat a specifikovat, jestli jste spekulanti a nebo jestli jste producenti. Pokud uvedete, že jste spekulanti, tak broker, pokud by se stalo, že ten váš kontrakt se blíží tomu datu expirace, a hrozilo by, že buď si musíte tu komoditu nakoupit nebo ji někomu dodat, tak broker vás upozorní, pošle vám e-mail a pokud byste na ten e-mail nereagovali, tak broker vám sám uzavře tu vaši obchodní pozici a tím pádem tam nikdy nehrozí riziko, že byste někomu museli něco dodat nebo že byste museli něco odebrat. To znamená, že s většinou těch komodit formou futures kontraktů se obchoduje nebo se dá obchodovat již zhruba 3 roky před datem expirace a v průběhu těch 3 let ten kontrakt mnohokrát změní svého majitele, protože za ty 3 roky tam bude obrovské množství spekulantů, kteří budou chtít v určitém časovém úseku tu komoditu nakoupit,
a například po 2 nebo po 3 měsících ji budou chtít zase se ziskem prodat. A takových spekulantů v průběhu těch 3 let tam bude obrovské množství. To znamená, že co je tady ještě výhodné, kromě toho, že vypořádání těch obchodů, že na to dohlíží to takzvané clearingové centrum, které je součástí všech těch světových burz, tak důležité je také to, že u komodit a u futures kontraktů je obrovská likvidita. To znamená, že je tam obrovské množství obchodníků, kteří právě ty futures kontrakty obchodují s těmi komoditami. A tím pádem nemusíte mít strach z toho, že by neexistovala druhá strana, která by od vás například nechtěla odkoupit ten kontrakt, kterého vy se budete chtít zbavit. Takže to je důležité si uvědomit. A i pokud by tam těch obchodníků bylo málo, tak potom existují takzvaní market makeri, kteří zaručují to, že na té burze bude vždycky nějaká protistrana, která od vás odkoupí to, co vy už nechcete mít v rámci svého portfolia. Tak ta problematika samozřejmě je trošičku obšírnější, tady si to říkáme jenom zjednodušeným způsobem. Potom do detailů všechno toto probíráme v tom kurzu Základy obchodování na burze, který odpovídá 2 dnům prezenční výuky. Tak pojďme se tedy podívat dál. Tady máme schéma toho, jaký je princip obchodování futures kontraktu. To znamená, že nyní se domluvíme na uzavření obchodu za dohodnutou cenu a na tom, že někdy v budoucnu ke konkrétnímu datu dojde k dodání té komodity, toho podkladového aktiva. A to tedy proběhne v budoucnu k tomu datu, které jsme si společně domluvili. Pokud hovoříme o futures, tak je zajímavé, že s futures se začalo, nebo formou futures se začalo obchodovat kolem roku 1730 v Japonsku, v Osace. A poprvé tyto obchody proběhly v Dojima na rýžové burze. A tehdy tím důvodem, proč se začalo obchodovat formou futures, bylo to, že bylo zapotřebí zajistit potřeby konkrétního samuraje, který prováděl nějaký typ služeb a za ty služby byl vyplácen v rýži. Ale problém byl ten, že ty služby on zrealizoval v určité době, přičemž v té rýži tu rýži dostal až za nějakou dobu v budoucnu, protože musela samozřejmě proběhnout úroda té rýže a sklizeň té rýže a teprve potom on ji dostal. Ale vzhledem k tomu, že v té době proběhlo několik let, kdy byla špatná úroda rýže, tak došlo k tomu, že on si sice domluvil za ty svoje služby výplatu v rýži a v době, kdy se ta cena domlouvala, tak ta rýže měla nějakou hodnotu, ale vzhledem k tomu, že ta rýže ještě neexistovala v té fyzické podobě, protože sklizeň potom proběhla až za nějakou dobu s nějakým časovým odstupem, tak v momentě, kdy tu rýži dostal a její cena byla nízká, tak vlastně na to doplatil ten samuraj. To znamená, že on potom potřeboval si zasmluvnit hodnotu té rýže s nějakým kurzem, s určitým kurzem k tomu datu, kdy se domlouval ten obchod a odměna za ty konkrétní služby. To znamená, že cena se domluvila k tomu reálnému datu, a datum dodání té rýže se domluvil na nějaké datum v budoucnu. To znamená, že tímhletím způsobem se začalo obchodovat formou futures kontraktů. Tady potom máme příklad, jak obchodování takových futures kontraktů probíhá, anebo v jakých situacích se používá. To znamená, že například zemědělec může v létě prodat pšenici, kterou ještě asi ani nezasadil, a zaváže se dodat tu pšenici v určitém množství, v určité kvalitě v létě dalšího roku za smluvenou cenu. To
a tím eliminuje riziko poklesu cen té svojí kukuřice. A tím pádem může například nakoupit osivo, hnojivo a podobně. A vedle toho na druhé straně máme zpracovatele pšenice, který ji potřebuje pro výrobu nějakých svých výrobků, tak ten naopak v tu samou dobu v létě tu pšenici odkoupí a zaváže se ji odebrat v létě dalšího roku za smluvenou cenu a tím pádem může plánovat budoucí výrobu a může rovnou naplánovat i ceny těch svých produktů. Takže z toho důvodu obchodování futures je takto důležité. A jednou z nejstarších světových burz pro obchodování futures a opcí je právě burza CBOT, Chicago Board of Trade, a ta byla založena v roce 1848. A na této burze se obchoduje buď formou open outcry, to je tedy to obchodování na pitu, to překřikování se, anebo formou elektronického obchodování. A tomu elektronickému obchodování se říká Globex. A ten Globex to byla první globální obchodní platforma pro obchodování futures kontraktů a Globex byl zaveden v roce 1992 s tím, že měl doplnit právě ten tradiční obchodní systém a jednak umocnil efektivnost tradingu a také umožnil prodloužit obchodní hodiny. Protože klasické obchodní hodiny na pitu jsou od nějakých 8:30 dopoledne a zhruba do nějakých, záleží na tom, s jakou komoditou se obchoduje, ale může to být například do 1 hodiny odpoledne nebo do 2 hodin odpoledne a podobně. Ale tím, že se obchoduje na Globexu elektronicky, tak ty obchodní hodiny se podařilo tímto způsobem prodloužit. A v současné době dochází k naprostému historickému zlomu, který si dlouhou dobu nedokázal nikdo představit. A k tomu došlo 4. února letošního roku, kdy CME Group, což je skupina těch 5 největších komoditních burz ve Spojených státech, prohlásila, že na Open Outcry u futures kontraktů se zobchoduje pouze 1% celkového objemu futures kontraktů a z toho důvodu, protože jinak se tedy obchoduje už pouze elektronicky, a z toho důvodu k 2. červenci letošního roku, to znamená ve čtvrtek letošního roku, CME Group uzavře většinu obchodních parketů pro obchodování futures v Chicagu a v New Yorku. To je tedy něco naprosto přelomového, co si skutečně dlouhou dobu nikdo nedokázal vůbec představit. Tak, pojďme se tedy teď podívat na to, kdo je to broker, proč ho vlastně potřebujeme a jaké služby nám broker nabízí a poskytuje. Tak, broker je organizace, a tato organizace zprostředkovává obchod mezi kupujícím a prodávajícím na burze. To znamená, že zprostředkovává obchod mezi obchodníkem a burzou a za to potom dostává brokerskou provizi, které říkáme komise. Anglicky se tomu říká commission. To schéma tedy vypadá tímto způsobem. Máme obchodníka, potom máme burzu a aby ten obchodník mohl zadat příkaz, obchodní příkaz na burzu, tak potřebuje broukra, který je tady uprostřed mezi nimi a za to broukrovi zaplatí tu komisi. A od toho broukra my právě potřebujeme z několika důvodů, které si tady teď vysvětlíme. Jednak ten broker nám poskytuje takzvanou obchodní platformu. To je pro nás důležité právě v době toho online obchodování, elektronického obchodování, protože ta platforma obchodní, to je software, který si stáhneme do počítače nebo k němu máme přístup přes internet prostřednictvím tabletu nebo mobilu.
A prostřednictvím té obchodní platformy my potom můžeme zadávat obchodní příkazy. A ty obchodní příkazy jdou potom přímo na burzu. Ale abychom mohli ten obchodní příkaz zadat, tak potřebujeme vědět, za jaké ceny se momentálně na burze obchoduje. My například víme, že chceme nakoupit kukuřici za nějakou cenu, ale my potřebujeme vědět, za jakou cenu se vlastně ta kukuřice nabízí. To znamená, že potřebujeme takzvaná burzovní data. A ta burzovní data jsou velice drahá a běžný obchodník si nemůže dovolit přijít na burzu a říct, že by rád měl přístup k obchodním datům. Ta data jsou skutečně velice drahá a my, co by maloobchodní obchodníci, nemáme vůbec šanci si taková data zakoupit. Z toho důvodu potřebujeme broukera, protože broker je něco jako velkoobchod a broker si nakoupí data z burzy a potom je přeprodává právě těm malým obchodníkům, jako jsme my. A my za data buď platíme, připlácíme si za ta data nějaký poplatek měsíčně, může se to pohybovat třeba kolem 20 nebo 30 dolarů za měsíc, ale často to broukři dělají také tak, že pokud aktivně obchodujeme na burze, tak platíme právě komise tomu broukrovi a potom nám broker poskytuje ta burzovní data zdarma. Je to už započteno vlastně do ceny těch komisí. To znamená, že z toho důvodu toho brokera potřebujeme, protože jinak bychom se nedostali k těm obchodním datům. Další věc, kterou nám broker poskytuje, je takzvaný margin, neboli půjčka pro obchodování s finanční pákou. To je zase potom problematika poměrně široká. O marginu si budeme povídat ve čtvrtek, až bude webinář zdarma týkající se obchodování komoditních spreadů, tak tam si budeme právě povídat o tom, že komoditní spready je výhodné obchodovat, protože jsou tam nízké marginy. Ale jinak opět v tom online kurzu Základy obchodování na burze, tam je obšírně margin vysvětlen a je tam přesně vysvětlen způsob obchodování s marginem a bez marginu a jaká rizika to případně může obnášet. No a v neposlední řadě broker potom spravuje obchodní finanční prostředky svých klientů. Znamená to, že my si otvíráme obchodní účet u brokera a broker tyto účty vede a na těch účtech nám potom narůstají ty finanční prostředky, pokud jsme v zisku, anebo samozřejmě nám tam ubývají ty finanční prostředky, pokud jsme ve ztrátě. A tyto účty, k těm se neváže žádná platební karta, není možné je používat pro platbu například nějaké internetové bankovnictví nebo něco podobného. Jsou to vyloženě jenom obchodní účty, které používáme pro obchodování na burze. A například pro evropské klienty mají ti američtí broukři většinou účty v londýnských bankách. To znamená, že například tady máme příklad platformy Trader Workstation od brokera Interactive Brokers. Tak to vypadá ta obchodní platforma, sem se potom zadávají ty obchodní příkazy. Tady potom, pokud je otevřená burza, tak se tady objevují jednotlivá čísla a jaká je cena nabídky a cena poptávky. A tímto způsobem potom můžeme ty obchodní příkazy zadávat. A právě broker Interactive Brokers má pro evropské klienty banku Citibank v Londýně, kde se právě otvírají ty obchodní účty. A tím se dostáváme také k otázce, jestli je lepší si vybrat brokera v České republice anebo v zahraničí.
Většinou to bývá tak, že brokři v České republice mají vysoké komise a mají velmi omezenou nabídku trhů, protože víte sami, že těch titulů, s kterými se dá obchodovat na pražské burze, je poměrně málo. A co se týče komoditní burzy, tak tam je skutečně velmi, velmi omezená možnost obchodování. To znamená, že například s komoditami se běžně obchoduje právě buď na londýnské burze, anebo na těch amerických burzách. A pokud bychom chtěli obchodovat na těchto burzách prostřednictvím českých brokerů, tak to také lze, ale ty poplatky potom jsou tam skutečně velice vysoké. Vedle toho brokři ve Spojených státech, ti mají daleko delší historii obchodování, mají také daleko větší praxi v obchodování. Jejich platformy obchodní i podpora jsou daleko propracovanější. Ta podpora je skutečně vynikající. Sice hodně obchodníků má potom strach z toho, že ty platformy jsou v angličtině, ale tam já většinou říkám, že je to něco podobného, jako kdybyste měli Windows v angličtině. Je to prostě několik povelů, s kterými se naučíte pracovat, velice rychle si na ně zvyknete a není to nic náročného, nic složitého. Pokud neumíte anglicky, tak skutečně by vám to absolutně nemělo zabránit v tom, abyste byli schopni si otevřít účet u amerického broukra. No ale v neposlední řadě brokři ve Spojených státech, pokud jsou to zavedení brokři, jako například Broker Interactive Brokers, tak mají nesrovnatelně nižší komise, pokud bychom je porovnávali s komisemi brokerů tady v České republice. Takže tam skutečně ty rozdíly jsou diametrálně odlišné a mnohokrát se jedná například o desetinásobky, co se týče těch poplatků ve Spojených státech a v České republice. No a samozřejmě u těch brokerů ve Spojených státech je tam velice jasná a striktní legislativa, takže také tam nehrozí nějaké problémy, s kterými jste se možná případně mohli setkat u brokerů v České republice. A teď bychom si tedy řekli něco o analýzách v trhu. Už jsme to tady několikrát zmínili, takže teď si přesně řekneme, o jaké analýzy se vlastně jedná. Máme tři základní typy obchodních analýz. A jednak je to fundamentální analýza, ta zkoumá ekonomické zákonitosti v trzích. Potom je to technická analýza, ta sleduje historické ceny v grafu. A potom tu máme psychologii, a to je jednak psychologie davu. A samozřejmě psychika nebo psychologie davu se odráží v grafech, v cenách těch podkladových aktiv, ale zároveň tady máme i psychologii jednotlivce. A psychologie jednotlivce, to je právě ta naše psychika, když sedíme u počítače a jednak zadáváme obchodní příkazy a rozhodujeme se v reálném čase, kdy vystoupíme z obchodní pozice, ať už ziskové nebo ztrátové, abychom vystoupili v takovém momentě, aby zisk byl co nejvyšší a ztráta případná, aby byla co nejmenší. Takže to je potom. To jsou ty situace, kdy ta psychika skutečně má velký význam. Pojďme se tedy podívat na jednotlivé typy těch analýz a nejprve bychom se podívali na fundamentální analýzu. Fundamentální analýza se zabývá prognózou ceny na základě stavu ekonomiky. To je přesně to, co se děje v Řecku, to, co už jsem tady uváděla mockrát dnes, tak víte, že dnes je to velmi, velmi, velmi relevantní záležitost a to samozřejmě významným způsobem ovlivní celosvětovou ekonomiku. Takže bude to mít potom dopad samozřejmě na měny. Předpokládám, že to bude mít dopad také na zlato, drahé kovy obecně. A na samozřejmě spoustu dalších záležitostí, samozřejmě i na hodnotu akcií určitých společností a tak dále. To znamená, to všechno spadá právě do oblasti té fundamentální analýzy. Takže se snažíme
zjistit nebo snažíme se z toho vydedukovat, jakým směrem by se měla ubírat cena na základě toho, co se momentálně děje na těch světových trzích z pohledu ekonomiky. Proto je zapotřebí, abychom sledovali fundamentální zprávy a existuje také kalendář základních fundamentů na internetu a to je na webové stránce forexfactory.com. Pokud se zabýváte Forexem, tak jste jistě již narazili na tuto stránku. Nicméně tato stránka se dá použít i při jiných typech obchodních přístupů. Nemusí se nezbytně jednat pouze o ten Forex. Důležité je, abychom si uvědomili, že v momentě, kdy nastane nějaký fundament nebo dojde k opublikování informace o tom fundamentu, tak nastává na trzích zmatek. A poté, co se ten zmatek uklidní, tak se tvoří dlouhodobé trendy. Pojďme se podívat na to, jak vypadá ta platforma Forex Factory. Tady máte náhled, máte print screen z té platformy a můžete si tady na této záložce Calendar, můžete si potom v nastavení nastavit vaši časovou zónu a také to, jestli je momentálně letní nebo zimní čas a podobně. A tady potom po levé straně je kalendář. V rámci toho kalendáře se můžete pohybovat. Buď můžete kliknout na konkrétní datum a otevře se vám tady seznam fundamentů pro ten konkrétní den. A nebo pokud bychom klikli tady na tu šipku u toho řádku, tak by se nám zobrazil celý ten týden a ten kalendář pro celý ten týden. Tady potom máme 3. srpna roku 2012, což byl první pátek v měsíci, a to je důležitý fundament právě pro forexové brokery, protože ve 14:30 našeho času, českého letního času, je opublikována důležitá fundamentální zpráva, a to je míra nezaměstnanosti ve Spojených státech. Potom ve stejnou dobu je také opublikována tato fundamentální zpráva, ta má podobný dopad, takže tyto dvě zprávy dohromady jsou velice důležité. Vy tady potom vidíte, že ty zprávy jsou barevně odlišené. Ty červené jsou nejdůležitější, oranžová je méně důležitá, žlutá je nejméně důležitá. A potom se tady můžete setkat i s bílým označením zpráv, a to jsou takzvané nebankovní zprávy. Může se jednat například o to, že jsou bankovní prázdniny nebo je den díku vzdání a podobně. Takže si tady potom můžete ověřit, že například vy čekáte, že se budou hýbat trhy a potom zjistíte, že den díku vzdání, takže v Americe se neobchoduje a tím pádem se nemusíte zbytečně stresovat. Takže nenastala žádná porucha v obchodní platformě, ale prostě ve Spojených státech je svátek. Takže tímhletím způsobem si můžete sledovat jednotlivé ty fundamenty. A do té fundamentální analýzy patří jednak hospodářské výsledky firem, a to se týká zejména obchodníků, kteří obchodují s akciemi konkrétních firem. To znamená, že vždycky jednou za čtvrt roku jsou čtvrtletní uzávěrky, kdy se publikují výsledky hospodaření velkých firem, nebo respektive těch firem, s jejichž akciemi se obchoduje na burze. A tomu se říká potom, že nastává výsledková sezóna a to je důležitý fundament, důležitý moment, který potom ovlivní náladu na trzích. Důležité také je, že výsledky hospodaření velkých firem významnou měrou ovlivní cenu akcií firem, které spadají do stejného sektoru, ale mají například menší důležitost. Může to být z toho důvodu, že například tyto menší firmy mohou fungovat jako subdodavatelé těch velkých firm.
Potom tedy, co se týče fundamentů, tak tady máme například vnější šoky a sem patří různé válečné konflikty, terorismus, živelné pohromy, průmyslové havárie a podobně. Potom nebo do fundamentální analýzy patří také fiskální a měnová politika a také makroekonomické údaje. Takže například inflace a podobné záležitosti, výše HDP a tak dále. To jsou makroekonomické údaje, které také spadají do té fundamentální analýzy. Takže to je zapotřebí sledovat, zejména pokud obchodujete s měnami a pokud obchodujete s akciemi nějakých konkrétních firm. Vedle toho ale existuje také fundamentální analýza komodit, samozřejmě. A tady je zapotřebí potom sledovat, co se děje na komoditních trzích, například také, jaká je úroda, jak funguje klima, jaké jsou klimatické podmínky, jestli nepřišly v létě mrazíky a podobně. A také sledujeme různé výhledy do budoucna. Takže důležitým fundamentem, tak jako pro forexové obchodníky je důležitý fundament první pátek v měsíci, tak pro obchodníky s komoditami je důležitá publikace takzvaného WASDE reportu. Je to World Agricultural Supply and Demand Estimates. A ten publikuje USDA, agentura United States Department of Agriculture. A ty WASDE reporty, ty se publikují většinou druhou středu v měsíci v 18 hodin našeho českého času. Je to, tuším, 12 hodin poledne chikágského času. No a v těchto reportech dochází vždycky k vyhodnocení zemědělských plodin nebo vývoje těch zemědělských plodin za předcházející měsíc a nějaká predikce vývoje na nadcházející měsíc. Takže tady zase, pokud dojde k publikaci tohoto fundamentu, tak rozhodně nedoporučuji tu druhou středu v měsíci kolem 6. hodiny nedoporučuji vstupovat do obchodních pozic v komoditách, protože právě dochází k velkým cenovým výkyvům a to samozřejmě se dostáváme do situace, kdy nevíme, kterým směrem se ten trh bude ubírat a je to zhruba 50 na 50. Takže to jsou rizikové situace a je zapotřebí potom počkat, až se ty trhy uklidní a teprve potom zvážit nějaký vstup do pozice. Tady potom, když tak, máte i odkaz a můžete si na ten odkaz kliknout a podívat se na stránky té USDA agentury. Tak to jsme velice v kostce probrali fundamentální analýzu, která samozřejmě zase spadá tam daleko víc věcí, ale v rámci toho času, který máme dnes k dispozici, tak jsme probrali aspoň tyto základy. A teď bychom si řekli něco o technické analýze, do které spadá i oblast grafů. Technická analýza tedy zkoumá vývoj ceny v čase, ceny toho podkladového aktiva, s kterým obchodujeme. A na základě toho, jak se vyvíjely ceny těch podkladových aktiv v minulosti, potom odhaluje nějaké opakující se vzory těch cenových pohybů. A ty cenové pohyby jsou zase odvozené právě z té psychologie davu, jak už jsme si říkali. A na základě znalosti toho předchozího chování těch trhů potom odhadujeme, jaký by mohl být jejich budoucí vývoj. A technická analýza je úspěšná pouze ve spojení se striktním risk managementem a money managementem. Budeme si tady o tom povídat, takže nebojte, dostaneme se k tomu také. A technická analýza potom slouží k vhodnému načasování vstupů do pozic a k vhodnému načasování výstupů z pozic, z obchodních pozic. To znamená zase, i když jsme například v ziskové pozici, tak je zapotřebí, abychom vystoupili tak, aby ten zisk byl co největší
A zároveň, pokud jsme ve ztrátové pozici, tak zase, abychom vystoupili tak, aby ten zisk, aby ta ztráta nebyla moc vysoká, anebo abychom nevystoupili z té pozice moc brzy, protože i třeba nějaká drobná ztráta se za několik dnů může otočit, ty trhy můžou jít nahoru a ta pozice by klidně mohla skončit v zisku. Tak to musíme být schopni vyhodnotit a k tomu nám právě slouží technická analýza v kombinaci s velice striktním risk managementem. A toto všechno sledujeme potom na grafech. Ty grafy nám zobrazují burzovní data v cenách last. Co to znamená? Cena last je cena posledního uzavřeného obchodu. Takže tím pádem vlastně všechno, co vidíme v grafech, je minulost. Protože ta cena, která se uzavřela jako poslední, to už je něco, co proběhlo a momentálně se domlouvá, chystá nějaký další obchod a my nevíme, na jaké hodnotě se ten další obchod zrealizuje. A v grafech jsou ty ceny neustále aktualizovány a ty grafy nám ukazují, kde se cena toho podkladového aktiva buď nachází momentálně, nebo kde byla ta cena last, anebo kde se ty ceny nacházely v minulosti. Tak pojďme se na to tedy podívat. Tady si ukážeme, jaké jsou typy grafů. Tady máme takzvaný svíčkový graf a ten svíčkový graf vidíte, že tady máme takováto schémata, tomu právě říkáme svíčky, těm jednotlivým částem tady. A ukážeme si za chvilku, z čeho se ta svíčka skládá. Nicméně můžeme pracovat také s takzvanými barovými grafy, nebo se jim také říká úsečkové grafy, protože tady vidíme takovéto úsečky neboli bary. A vedle toho máme ještě liniové grafy. A ty liniové grafy, to jsou vždycky spojnice uzavíracích hodnot. Co jsou to uzavírací hodnoty, to si ukážeme teď hned na následujícím grafu. Tady vidíte svíčku a teď si ukážeme, z čeho se ta svíčka skládá. Jinak například to, z čeho se skládá svíčka, to máte i jako jedno z videí, které máme na našem webu. Pokud byste si vyfiltrovali kategorii videí základy obchodování, tak tam právě je toto video, kde je vysvětleno, z čeho se skládá svíčka. Tak pojďme si to tedy teď říci. Toto je tělo svíčky. Potom tady máme takzvaný knot svíčky neboli stín. Ten máme jak tady nahoře, tak tady dole. Obojí je takzvaný knot svíčky. Potom tady máme takzvanou hodnotu open. Co to znamená? Znamená to, že my, když obchodujeme a chceme si zobrazit ceny nebo vývoj cen toho určitého podkladového aktiva, s kterým obchodujeme, tak si musíme zvolit takzvaný time frame. To znamená časový úsek, za který by se měla vykreslit každá jednotlivá svíčka. Takže si můžeme nadefinovat, že každá z těch svíček se bude vykreslovat 2 minuty, nebo 10 minut, nebo hodinu. To znamená, že pokud tady máme hodnotu open, tak to je hodnota, na které se ta svíčka začala vykreslovat a je to hodnota na začátku toho časového úseku. Pokud by toto tedy byl 10-minutový time frame, tak na začátku toho 10-minutového úseku by se ta svíčka začala vykreslovat na této hodnotě. A potom na konci těch 10 minut by ta svíčka se přestala vykreslovat na této hodnotě, protože na této hodnotě se trh pohyboval na konci toho 10-minutového úseku a tomu říkáme hodnota close neboli hodnota uzavření. A vedle toho máme ještě takzvanou hodnotu low, což je minimální hodnota, které ten trh dosáhl v průběhu toho 10-minutového intervalu. A zároveň tu máme také hodnotu high, což je zase maximální hodnota, které ten trh dosáhl během těch 10 minut po dobu, kterých
se ta svíčka vykreslovala. A tady to máme podobně zase u těch dalších svíček. A tato zelená svíčka je takzvaná stoupající svíčka. Stoupající proto, že hodnota open je takto níž a hodnota close je výš. Takže v průběhu toho 10-minutového intervalu, toho časového úseku, cena toho trhu stoupala. Takže se nám vykreslovala takto stoupající svíčka. Vedle toho máme svíčku klesající, ta se většinou zakresluje takto s červeným tělem a tady je to naopak. Hodnota open je výš než hodnota close. Takže svíčka se začala vykreslovat na vyšší hodnotě a potom uzavřela na hodnotě nižší. Takže takto vypadají svíčky. A tady potom máte napsáno, že právě ta stoupající svíčka se často kreslí se zeleným tělem a klesající svíčka se vykresluje červeně. A pokud byste měli nějakou literaturu v černobílém zobrazení, tak stoupající svíčka se zakresluje s bílým tělem a klesající svíčka se zakresluje s černým tělem. Nicméně, pokud byste potom pracovali třeba s nějakým analytickým softwarem, tak tam si tu barevnou škálu, to barevné zobrazení můžete nastavit tak, jak je vám libo, ale takové to nejtypičtější je právě ta zelená a červená barva. Tak teď ještě jsem vám chtěla ukázat u těch barových grafů tady. Pokud máme tyto úsečky, tak tam právě vždycky hodnota open je na levé straně a hodnota close je na pravé straně. Takže podle toho poznáme, jestli se jedná o svíčku klesající nebo stoupající. Takže tady vidíme, ta hodnota open byla výš, hodnota close byla níž, takže se jedná o svíčku klesající. Většinou ty barové grafy bývají v černobílém zobrazení. Takže tady to sice máte barevně, tak je to taková berlička, ale většinou se pracuje v tom černobílém zobrazení. Tady například máme zase bar, kde máme svíčku stoupající, protože hodnota open je tady nalevo, ta je níž, a hodnota close je napravo, to znamená, ta je výš. Vidíte, že tady je velký knot, takže ta cena dostoupala až někam sem, ale nakonec ta svíčka uzavřela, nebo ten bar uzavřel na této hodnotě. A potom, když jsme si tady ještě ukazovali ten liniový graf, tak liniový graf je vždycky spojnice hodnot close. To znamená, že například tady máme hodnotu close tady, tady, tady a potom tady. A to vidíme tady právě na tomto liniovém grafu. Vždycky tedy spojnice těch hodnot close, to je potom ten liniový graf. Takže máme tady tři stejné grafy, ale nebo tři stejné trhy, ten samý time frame, ale pokaždé tady máme jiný typ grafu. Svíčkový, barový a liniový. A pojďme se teď podívat na to, jaké jsou základní prvky technické analýzy. Jsou to celkem čtyři prvky a prvním tím prvkem jsou takzvané trendové čáry. Trendové čáry nám pomáhají se zorientovat v tom trhu a identifikovat trend, protože většinou se snažíme obchodovat ve směru nějakého trendu a snažíme se tedy identifikovat, pokud ta cena jde nahoru, to znamená, je to stoupající trend, tak se snažíme vstoupit na nějaké nižší hodnotě a spekulujeme na to, že ta cena poroste a potom vystoupíme z té obchodní pozice na nějaké hodnotě vyšší. A to, abychom byli schopni lépe identifikovat, rozpoznat ten trend, tak k tomu nám slouží trendové čáry. Trendové čáry se takto zakreslují do trhu a většinou se zakreslují přes nějaké tři body. Takže tady máme jeden bod, druhý bod, třetí bod. Většinou se nám ty body nedotýkají úplně přesně, ale to vůbec nevadí.
A v momentě, kdy nám ten trh takto protne tu trendovou čáru, tak to většinou znamená, že ten trend začíná ochabovat a měli bychom zvážit vystoupení z té obchodní pozice. Takže to potom nastalo tady, že ten trh začal stagnovat. Potom dalším prvkem technické analýzy jsou takzvané supporty a rezistance, neboli zóny podpory a zóny odporu. Zóna podpory je oblast, od které se ten trh odráží směrem nahoru. To znamená, jakoby podporuje, je to nějaká podpora toho trhu a obchodníci už nechtěli obchodovat za nižší cenu, ale ten trh se odsud odrazil a stoupal nahoru. Vedle toho pak máme potom zóny odporu a to jsou zase ceny, kdy obchodníci už nechtěli nakupovat za vyšší cenu a ten trh tuto hodnotu testoval a odrazil se od ní potom směrem dolů. To znamená oblast podpory, oblast odporu. A používají se tyto termíny, supporty a rezistance. A většinou jim říkáme takzvané SR zóny, S lomeno R zóny. A tady potom vidíme, že například tady ta oblast rezistance, trh ji potom překonal, tak to šel nahoru. A potom znovu tuto cenu, která vidíte, že třikrát ji tady trh otestoval a potom později se k ní zase vrátil, zase ji otestoval a potom ještě další den ji zase znovu otestoval. A tyto SR zóny jsou velice důležité, protože jsou to oblasti, ke kterým ten trh má tendenci se vracet. Takže pokud jsme v minulosti našli takovéto SR zóny, které byly silné, protože trh se k ním často vracel, tak se dá očekávat, že i v budoucnu ten trh bude mít tendenci se k těmto cenovým hodnotám zase vracet. A to je velice důležité, protože to nám pomáhá v tom, abychom si nastavili nebo naplánovali případné vstupy do obchodních pozic a potom také, abychom si podle toho naplánovali výstupy, ať už ze ziskových nebo ze ztrátových pozic, protože očekáváme, že ten trh bude testovat nějaké vyšší nebo nižší cenové hodnoty. Potom dalším prvkem technické analýzy jsou takzvané patterny neboli formace. Těch je potom celá řada. A tady máme příklad takzvaného dvojitého vrcholu a dvojitého dna. To jsou velice časté formace, které jsou velice oblíbené. A velice dobře je rozlišují i začínající obchodníci. A tyto formace většinou fungují tak, že pokud trh takto stoupá a vytvoří nějaký vrchol, a potom ten další vrchol už nepřekoná ten předcházející vrchol. To znamená, že vidíme, že ten trh stagnuje. A pokud potom ten trh takto překoná takzvanou krční linku, tak pokud ten trh uzavře pod touto cenovou hladinou, tak se dá očekávat, a ta pravděpodobnost je velmi vysoká, že ten trh potom začne prudce klesat dolů. A takovéto formace jsou velice časté, velice dobře fungují a potom se nastavuje takzvaný stop loss na této úrovni, to znamená, pokud by ten trh nezačal klesat, ale obrátil by se a šel by ještě nahoru, tak potom bychom vystupovali se ztrátou z té pozice někde na této úrovni. Ale pokud by ten trh skutečně klesal, tak takzvaný profit target, to znamená hodnota, kde bychom chtěli se ziskem vystoupit z pozice, se nastavuje na tuto úroveň, což je tato hodnota, tato konstanta, je to vzdálenost mezi tím dnem a těmi dvěma vrcholy. To znamená, tato cenová hodnota se potom přenese sem a sem bychom nastavovali profit target a vystoupili bychom se ziskem z této pozice. A takto mohou se objevovat v trzích jednak dvojité vrcholy a nebo takzvaná dvojitá dna. A tady bychom to obchodovali zase opačným způsobem směrem nahoru. A tak to potom vypadá například v tom reálném trhu, tak jak to vidíme v jednotlivých grafech.
No a potom tady máme čtvrtý prvek technické analýzy a to jsou takzvané indikátory. Těch je opět celá řada, je jich skutečně obrovské množství. A tady máme například takzvané klouzavé průměry. Toto jsou exponenciální klouzavé průměry. A jsou to křivky, které se nám vykreslují vždycky s nějakou periodou. Tady máme exponenciální klouzavý průměr s periodou 18 a to znamená, že tato hodnota je hodnota, která je určitým váženým průměrem uzavíracích hodnot za posledních 18 svíček. To znamená, to je tedy ta perioda 18 a většinou se pracuje se dvěma klouzavými průměry. A pokud ty klouzavé průměry jsou daleko od sebe, tak to znamená, že ten trh trenduje. A pokud se začínají ty klouzavé průměry přibližovat, jako například tady, a potom křížit, tak to znamená, že trend ochabuje a měli bychom zvážit zase výstup z obchodní pozice. Takže s těmi indikátory se velice často pracuje, velice často se používají. A samozřejmě, tady jsme si vysvětlili ty jednotlivé prvky technické analýzy jen tak skutečně z rychlíku. Zase velice podrobně se tomu věnujeme v tom našem online kurzu, kde jsou jednotlivé ty prvky technické analýzy vysvětleny velice podrobně a velice do detailu. Tady zase jsme limitovaní těmi 3 hodinami. Skutečně v rámci těch 3 hodin se toho dá zvládnout jenom velmi omezené množství, co se týče těch základů obchodování na burze. Tak, tím jsme tedy probrali technickou analýzu a dostáváme se k money managementu. A to je tedy ta ochrana obchodního kapitálu a jak už jsem říkala, je to ta nejdůležitější část obchodování na burze. Ono se často říká, že člověk ani nemusí znát technickou analýzu, ani nemusí znát fundamentální analýzu, ale bez striktního money managementu a risk managementu se naprosto neobejde. Takže to je skutečně ta nejdůležitější část obchodování na burze. A co to tedy znamená? Money management je tedy správa neboli řízení peněžních toků a je to schopnost minimalizovat ztráty a maximalizovat zisky. A znamená to schopnost výběru a plánování takových obchodů, kde potenciální zisk je vyšší než předem stanovený risk nebo než předem předpokládané riziko na ten jeden obchod. A pokud správně dodržujeme risk management, tak můžeme velice dobře vydělávat a zhodnocovat náš obchodní účet, i pokud máme úspěšnost obchodů pouze 40%. A tady jenom pozor, abyste si nepletli úspěšnost a ziskovost, protože úspěšný může být i takový obchod, který skončí v zisku 1 dolar. Takže pokud se někoho zeptáte, jaké je procento úspěšnosti nějakého obchodníka a pokud vám řekne, že úspěšnost jeho systému je třeba 90%, tak na vás to udělá obrovský dojem, ale je to špatně položená otázka, protože vy byste se měli zeptat, jaké je jeho procento zhodnocení jeho obchodního kapitálu, protože 90% úspěšnost obchodů může znamenat, že ten člověk na 10 obchodech měl třeba 9 obchodů ziskových, ale zisk byl 1 dolar. A potom měl jeden obchod ztrátový a ten ztrátový obchod měl ztrátu 1000 dolarů. Takže skutečně měl 90% úspěšnost obchodů, v tom vám nelhal, ale rozhodně tam nedošlo k žádnému zhodnocení kapitálu, naopak je v hluboké ztrátě. Takže tady pozor, abyste si nepletli tyto 2 pojmy. Takže money management je o schopnosti likvidovat ztráty včas a zisky nechat dostatečně růst. No a v této souvislosti potom hovoříme o takzvaném risk-reward ratio, zkratka je RRR, a je to tedy poměr ztráty a zisku.
A výsledné číslo potom vypovídá o úspěšnosti toho našeho obchodního systému. A to risk reward by mělo být alespoň 1:2. To znamená, na jeden díl rizika bychom měli mít dva díly potenciálního zisku. My samozřejmě nevíme dopředu, jak ten obchod dopadne, ale jsme schopni si dopředu stanovit, jaká je předpokládaná výše zisku a jaká je předpokládaná výše rizika na ten jeden obchod. A ten poměr mezi nimi by měl být minimálně 1:2. Zase v rámci tohoto webináře nemáme dostatečný prostor si vysvětlovat, jak zjistíme, jestli ten obchod má ten dostatečný potenciál nebo ne, ale zase velice podrobně si to vysvětlujeme v rámci toho online kurzu Základy obchodování na burze. No a co je velice důležité v této souvislosti, si u každého obchodu vždy nastavit maximální hranici ztráty, kterou jsme ochotni riskovat. A tomu říkáme stop loss. A je velice důležité, abychom nikdy neobchodovali bez stop lossu. Co to znamená? Znamená to, že pokud vstoupíme do obchodní pozice, tak okamžitě v ten moment bychom si měli nastavit čekající příkaz, který nás automaticky vyhodí z obchodní pozice, pokud bychom se dostali do nějaké ztráty, kterou jsme maximálně ochotní riskovat na ten jeden obchod. A to, jaká výše by to měla být, to nám řekne náš obchodní systém, podle kterého potom obchodujeme a realizujeme ty naše obchody. A já jsem se tady zmiňovala o tom, že můžeme klidně velice dobře zhodnocovat náš obchodní účet, i pokud by úspěšnost našich obchodů byla pouze 40%. Jak je to možné? Tady si to ukážeme na těchto třech tabulkách. Pokud bychom striktně dodržovali risk-reward, jeden díl rizika ku dvěma dílům potenciálního profitu, tak pokud bychom tady měli 10 obchodů a měli bychom tedy 4 obchody ziskové a ten zisk by byl $200, takže to máme tento obchod, tento, tento a tento obchod. A zbytek, to znamená 6 obchodů by bylo ztrátových, ale pokud bychom striktně dodržovali risk management 1:2, tak ta ztráta by vždycky byla $100. Tak výsledkem těch 10 obchodů by byl zisk $200. Pokud bychom ale měli risk reward 2:1, tak bychom potřebovali 70% úspěšnost, to znamená 7 obchodů z 10 by muselo být ziskových, abychom celkem byli v zisku $100. A pokud bychom měli risk reward 1:1, tak bychom potřebovali 60% úspěšnost, to znamená 6 obchodů z 10, abychom byli v zisku $200. To znamená, tady na tom schématu vidíte, jak je velice důležité ten risk reward dodržovat, ten risk management dodržovat. Samozřejmě, toto jsou nějaká schémata. Nikdy to nemusí být tak, že pokud vstoupíme do obchodu, kde předpokládáme risk reward 1:2, tak je klidně možné, že dosáhneme zisku 1:1, ale pořád je to nějaký zisk. Může se nám ale samozřejmě stát, že dosáhneme i zisku, že očekáváme zisk 1:2 a nakonec dosáhneme zisku 1:5. To se také může velice dobře stát. Ale důležité je, aby ten prvotní výběr byl takový, že ta maximální hranice ztráty je maximálně jeden díl ku dvěma dílům potenciálního profitu. Takže to je ten základ toho úspěšného risk managementu. Tak a já jsem vám slíbila, že vám tedy ukážu nějaký konkrétní obchodní přístup, a to je tedy obchodování komodit na bázi sezónnosti, neboli jinými slovy obchodování komoditních spreadů, což je to, na co se já specializuji. Takže nejprve bych vám vysvětlila, co to vlastně znamená obchodování komodit na bázi sezónnosti a co to sezónnost je. Sezónnost je typická vlastnost většiny komodit.
Funguje to tak, víte, například úplně z běžného reálného života máme všichni zkušenosti před Vánoci, najednou záhadně dojdou vajíčka. V obchodech nejsou vajíčka a pokud jsou, tak se prodávají za závratné ceny. Takže v době, kdy všichni pečou cukroví vánoční, všichni potřebují vajíčka, tak se prodávají za vysoké ceny. A jakmile přejdou Vánoce, najednou je vajíček dostatek a ceny vajíček klesnou. Takže to je typická sezónnost u komodit. Ale samozřejmě, pokud hovoříme o obchodování na burze, tak si můžeme uvést příklad topného oleje. Topný olej je komodita, která většinou je dražší v zimě, protože topný olej potřebujeme k vytápění a zákonitě v létě je topný olej levnější. Vedle toho si můžeme uvést jiný příklad, například zlata, kdy zlato většinou před Vánoci je dražší, protože na podzim se vyrábějí šperky, které potřebujeme jako vánoční dárky. To znamená, na podzim stoupá cena zlata a po novém roce potom cena zlata zase klesá. No a tímto způsobem můžeme tu sezónnost vysledovat u většiny komodit. A proč je ta sezónnost důležitá, je to, že díky ní je tady předvídatelnost nějakých sezónních cenových pohybů. A to je něco, s čím se setkáme pouze u komodit a například u obchodování s akciemi nebo s akciovými indexy se s tímto fenoménem nesetkáme vůbec. To znamená, že se jedná o určitou výhodu, obchodní výhodu, která se dá velice dobře využít právě u toho obchodování s komoditami. No a co je potom ještě zajímavější, je to, že ta sezónnost se ještě umocňuje, pokud obchodujeme se dvěma komoditami zároveň, přičemž u každé z těch komodit očekáváme silné sezónní pohyby. Tak, co to zase znamená? Pojďme si to vysvětlit. Dejme tomu, že bychom měli kukuřici a pšenici. A u té kukuřice očekáváme, že by mělo dojít k nějakému silnému sezónnímu nárůstu ceny. To znamená, že bychom vstoupili do dlouhé pozice kukuřice, jinými slovy, bychom tu kukuřici nakoupili. A vedle toho, pokud očekáváme, že ve stejném období bude docházet k silnému poklesu ceny pšenice, tak bychom tu pšenici prodali, neboli bychom vstoupili do krátké pozice u pšenice. A tady vidíme, že mezi těmi cenami těch dvou komodit je nějaký cenový rozdíl. Pokud bychom kukuřici nakoupili a pšenici prodali, tak máme nějaký cenový rozdíl mezi těmi dvěma kontrakty. A my můžeme spekulovat na nárůst cenového rozdílu mezi těmi dvěma komoditami. Tomu cenovému rozdílu se říká spread. A tím se dostáváme k tomu obchodování komoditních spreadů. Takže rozdíl mezi cenami těch dvou komodit, tomu se říká spread. A vzhledem k tomu, že víme na základě sezónnosti, že cena kukuřice by měla stoupat a cena pšenice by měla klesat, tak budeme spekulovat na to, že cenový rozdíl mezi těmi dvěma komoditami poroste. A pokud skutečně poroste, jako v tomto případě, tak to, o kolik ten cenový rozdíl naroste, tak to potom bude náš profit. Takže to je základní princip obchodování komoditních spreadů. A to obchodování komoditních spreadů je zajímavé z toho důvodu, že je tady nižší dopad fundamentů. Tady se dostáváme právě k tomu dotazu ohledně Řecka. A u těch komoditních spreadů, ty jsou právě méně exponované těm vnějším vlivům. To znamená, to obchodování je méně rizikové. Nikdy není úplně bez rizika. To riziko je tam vždycky, ale obecně se říká, že u obchodování komoditních spreadů je to riziko nižší, než pokud bychom obchodovali ty jednotlivé komodity samostatně. Hned si to vysvětlíme.
Pokud by například přišla povodeň, tak výsledkem toho by bylo, že by byl nedostatek obilovin. Ta povodeň by totiž ovlivnila jak kukuřici, tak tu pšenici podobným způsobem a ovlivnila by úrodu. A vzhledem k tomu, že tedy přišla povodeň, tak by byl nedostatek těchto plodin, těchto obilovin. A pokud je něčeho nedostatek, tak narůstá cena těch plodin. To znamená, podíváme se teď na to, jak by vypadal ten náš obchod toho spreadu. Takže ten začátek by vypadal úplně přesně stejně, jak jsme si to ukazovali. My bychom nakoupili kukuřici, prodali bychom pšenici a budeme spekulovat na to, že cenový rozdíl mezi nimi bude narůstat, protože očekáváme, že cena pšenice bude klesat a cena kukuřice bude stoupat. Tak, ono se to na začátku takto skutečně bude odehrávat a my máme radost, že nám narůstá zisk. Ale potom by přišla povodeň, což samozřejmě zapříčiní to, že najednou bude nedostatek obou těch plodin, nebo se bude očekávat nedostatek těch plodin a vyvolá to tedy zvýšení tržní ceny těch plodin. Výsledkem bude to, že byť jsme očekávali, že cena pšenice bude klesat, tak najednou ta tržní cena bude stoupat, což nechceme samozřejmě. Pokud bychom samostatně obchodovali tu pšenici, tak bychom se dostali do ztráty, protože tady někde jsme ji začali prodávat a teď najednou se nám ta cena dostává výš. To nechceme a byli bychom ve ztrátě. Ale vzhledem k tomu, že obchodujeme ten komoditní spread, tak cena té kukuřice by začala daleko víc růst, protože samozřejmě kukuřice je také málo, takže ta cena roste. A výsledkem je to, že ten cenový rozdíl, ten spread, se nám buď by se začal o něco zmenšovat, anebo by se ten nárůst toho spreadu zastavil a my bychom skončili v profitu. Ten profit by byl v takovéto výši. Byl by třeba menší, než jsme očekávali, ale pořád bychom skončili v zisku. To znamená, pokud bychom obchodovali samostatně tu pšenici, tak bychom byli ve ztrátě. Ale vzhledem k tomu, že ji obchodujeme v kombinaci s tou kukuřicí, tak obchodujeme formou takzvaných krytých pozic. A tím pádem tam do určité míry kryjeme možnost vzniku toho rizika. Takže to je způsob obchodování komoditních spreadů a proto se říká, že obchodování spreadů je méně rizikové než obchodování těch klasických nekrytých pozic. Samozřejmě i v případě, že bychom obchodovali komoditní spready, může se stát to, že oproti očekávání najednou cena té kukuřice bude klesat, cena pšenice by stoupala, tak samozřejmě ten spread by se zmenšil a my bychom skončili ve ztrátě. To se samozřejmě také stává a je to součást toho obchodování. Nicméně u těch spreadů ta úspěšnost obchodů je daleko vyšší, a tím pádem i zhodnocení toho účtu bývá daleko vyšší a bývá zhruba v řádu desítek procent. Já jsem se před chviličkou, když jsme měli pauzu, tak jsem se dívala zrovna na svůj obchodní účet. Dnes to hezky roste, takže asi ke konci dnešního obchodního dne bych měla mít zhodnocení účtu 47% za ten letošní rok díky obchodování komoditních spreadů. Ale také díky striktnímu dodržování toho risk managementu. Tak a pojďme se podívat na obchodování komoditních spreadů, tak jak to probíhá v reálu. Toto je náhled takzvaného spreadového grafu, to znamená toho cenového rozdílu mezi těmi dvěma komoditami. To znamená, my pracujeme s tím grafem toho spreadu a ten graf vypadá úplně stejně, jako kdybychom obchodovali s grafem třeba jenom kukuřice nebo pšenice. A to znamená, že tady si potom děláme úplně stejný typ technické analýzy. To obchodování je naprosto stejné, jako pokud jste třeba obchodovali Forex nebo s akciemi. Pořád jsou to ty též grafy. A toto je náhled z platformy Seasonal Go, která právě slouží k tomu, že nám vyhledává
ty spready, ty obchody, kde za posledních několik desítek let zpátky nastávaly velice silné sezónní pohyby. A vzhledem k tomu, že jsme si na začátku říkali, že na Globexu, to znamená v Chicagu, zavedli Globex, ten elektronický způsob obchodování na burze, a pokud obchodujeme elektronicky, tak to znamená, že máme elektronická data. A pokud máme elektronická data, tak je můžeme vyhodnocovat. A tím pádem zhruba někdy od toho roku 92 máme data, na základě kterých my můžeme vysledovat, že například za posledních 20 let v tomto časovém rozmezí nastal velice silný sezónní pohyb. Takže toto je příklad sojového šrotu, kdy bychom nakoupili sojový šrot s expirací v červenci, to znamená s datem dodání v červenci 2015, a zároveň bychom prodali sojový šrot s expirací v srpnu 2015, protože u tohoto kontraktu bychom očekávali nárůst ceny a tady bychom očekávali pokles ceny. V každém případě očekáváme, že spread mezi nimi bude narůstat. Tady vidíme ten spreadový graf a za posledních 20 let vidíme, že tady v tomto časovém úseku ta cena velice rostla. A Seasonal Go, ta platforma, o které jsem hovořila, nám právě umožní vyhledávat jednak ty konkrétní trhy, ty konkrétní spready, abychom věděli, jestli chceme nakupovat například pšenici, kukuřici nebo ropu a podobně. To všechno nám najde tato platforma a najde nám právě i to konkrétní obchodní okno, kdybychom měli chtít vstoupit do pozice. V tomto případě je to 7.5.2015, to znamená k tomuto datu. A najde nám i konec obchodního okna, kdybychom měli vystoupit z té obchodní pozice. A to je 8.6. A potom to, co tady vidíme, ty barevné křivky, tak to jsou takzvané historické průměry. A ta červená křivka, to je průměr cen těch jednotlivých spreadů za posledních 5 let. Takže Seasonal Go vezme konkrétní cenové hodnoty za posledních 5 let, na kterých se ten spread obchodoval, zprůměruje ty ceny a ty jsou potom tady zobrazeny formou té červené křivky. Ta zelená křivka potom je historický průměr za posledních 10 let, modrá křivka odpovídá 15 letům a ta oranžová křivka odpovídá 20 letům. A tady vidíme, že v rámci toho obchodního okna ty křivky mezi sebou velice silně korelují. To znamená, že ta sezónnost tam skutečně byla velice silná. A ověřili jsme si to na těch jednotlivých historických průměrech a pokaždé nám to vycházelo stejně. A tady pak vidíme, že ty historické průměry velice silně korelují i po celou dobu trvání toho spreadu. Tady to vidíme celou dobu. A čím víc ty křivky korelují, tak tím vyšší je pravděpodobnost, že i v tom letošním roce by ta sezónnost mohla zafungovat. A my tady potom vidíme, pokud se podíváme na tu černou křivku toho letošního spreadu, že ten nám také velice silně koreluje s těmi jednotlivými historickými průměry. A pokud najdeme takovýto trh, tak je tam skutečně vysoká míra pravděpodobnosti toho, že pokud bychom vstoupili do obchodní pozice k tomuto datu, tak začne silný sezónní nárůst, silný sezónní pohyb směrem nahoru a tady někde potom k tomuto datu bychom měli vystoupit z obchodní pozice. Tak my se teď můžeme podívat také na další část té platformy, kde právě se můžeme podívat, můžeme si zkontrolovat tu sezónnost a tu míru korelace. Tady v tomto okně vidíme, jaká je korelace těch historických průměrů. Nás zajímá zejména ta korelace v rámci toho obchodního okna. My to vidíme sice pouhým okem, ale tady to máme potom percentuálně vyjádřeno. A mezi těmi jednotlivými průměry navzájem vidíme, jaká je obrovská míra korelace. Takže to nám dává daleko větší míru pravděpodobnosti toho, že i letos ta sezónnost by mohla zafungovat. Tady potom v této části máme vyjádřenou míru korelace mezi historickými průměry po dobu celého trvání toho spreadu.
Takže opět vidíme, že ta míra korelace je velice vysoká. A vedle toho potom v této tabulce máme znázorněno, jaká je míra korelace mezi tím letošním aktuálním spreadem a těmi historickými průměry. A zase vidíme, že ta míra korelace je hodně vysoká. A pokud najdeme takovýto trh s takovýmito vysokými hodnotami, tak opět zase ta míra pravděpodobnosti toho, že letošní obchod by mohl skončit v zisku, pokud bychom vstoupili do pozice tady a vystoupili k tomuto datu, tak je vysoká míra pravděpodobnosti toho, že bychom skončili v zisku. A my se můžeme podívat také na to, jak si tento spread vedl v minulých letech. Tady máme tabulku backtestu, takzvaného. Tady máme výsledky toho, jak si tedy ten spread vedl. A vidíme tady, že za posledních 5 let ten spread byl stoprocentně úspěšný. To znamená, pokud bychom skutečně vstoupili do pozice na začátku toho obchodního okna a vystoupili z pozice na konci toho obchodního okna, tak v každém z těch posledních 5 let bychom skončili v zisku. A ten průměrný zisk za těch 5 let byl $414. Pokud bychom se podívali na jeden kontrakt, tak to. Pokud bychom se podívali na posledních 10 let, tak vidíme, že tam byl jeden ztrátový rok. No a pokud tedy bychom plánovali ten letošní obchod, tak vidíme z této tabulky, že za posledních 5 let průměrný zisk na obchod na jeden kontrakt byl $414. A tohoto zisku bylo dosaženo v průběhu 33 kalendářních dní. To je to obchodní okno, které jsme tam právě viděli. Tak pojďme se podívat na to, jak ten spread v letošním roce dopadl. Tady máme takovouto nahrávku. Takže v rámci toho obchodního okna ten spread se pohyboval tímto způsobem. Vidíte, že nám rostl krásně, ta sezónnost tam nádherně zafungovala. A na konci toho obchodního okna jsme tedy skončili v zisku. A hodnota toho zisku, jak hned uvidíme, byla $480 na jeden kontrakt. Takže vidíte, že podle těch statistik průměrná hodnota zisku byla $414. A my bychom v rámci tohoto letošního roku dosáhli zisku $480 na jeden kontrakt. Takže tímto způsobem fungují právě ty komoditní spready. A výhodou obchodování těch komoditních spreadů je tedy obchodování na bázi sezónnosti. A tu sezónnost my jsme schopni dohledat díky té platformě Seasonal Go, kterou jsem vám právě ukazovala před chviličku. A jedná se tedy o obchodování způsobem zajištěných pozic, to znamená do určité míry tam minimalizujeme ten vliv fundamentálních zpráv, jako jsme si ukazovali na příkladu té povodně, ale ještě jednou podotýkám, to riziko je tam vždycky. Nikdy se nezbavíme toho rizika, nikdy nevíme, co v těch trzích nastane poté, co jsme vstoupili do obchodní pozice. My pouze pracujeme s těmi historickými daty. Na historických datech a obchodech si vyhodnocujeme to, jak se ta strategie chovala. A pokud najdeme strategii, která se chovala takovým způsobem, že tam byly stabilní zisky, a pokud i v letošním roce ten spread vykazuje silnou korelaci s těmi předcházejícími obchody, tak je tady pouze vysoká míra pravděpodobnosti, že v letošním roce ten obchod skončí v zisku, ale nikdy nemáme stoprocentní záruku. A co je samozřejmě tady důležité, je, že obchodujeme formou futures kontraktů a tím pádem tady máme vypořádání těch kontraktů prostřednictvím clearingového centra na burze. To je to, co jsem vám vysvětlovala v té předcházející části toho dnešního webináře. U těch spreadů je zajímavé a vynikající, že tam je minimální časová zátěž zhruba 2 hodiny týdně. Samozřejmě je zapotřebí se naučit ten způsob obchodování komoditních spreadů, takže v rámci té učební fáze budete
na těch spreadech trávit víc času, ale potom, pokud už běžně obchodujete spready, tak skutečně stačí tak ty 2 hodiny týdně. Jinak je to vhodný způsob obchodování i pro naprosté začátečníky, ale tady bych ráda vyzdvihla to, že pokud říkám naprostý začátečník, tak mám na mysli někoho, kdo už ví, jak funguje burza, co je to likvidita, volume, volatilita, jaké jsou typy obchodních příkazů, jak vyhodnocovat potenciál obchodů a podobně. To znamená, pokud by vás třeba zaujal ten způsob obchodování komoditních spreadů a jste úplní začátečníci, tak bych vám doporučovala absolvovat právě ten náš online kurz Základy obchodování na burze. A tam se tedy jedná o přednahraná videa, celkem je to 12 lekcí, které odpovídají 2dennímu prezenčnímu kurzu. A v rámci těch 12 lekcí se dozvíte skutečně podrobně všechno o technické analýze, o jednotlivých formacích, indikátorech, jak vyhodnocovat potenciál obchodu, jaké typy obchodních příkazů se používají, v jakých situacích a podobně. Takže pokud byste absolvovali ten online kurz, tak je to dostatečná průprava a můžete potom jít do kurzu obchodování komoditních spreadů, kde se přesně dozvíte celou tu strategii obchodování. Takže pokud tady hovořím o naprostých začátečnících, tak mám na mysli tedy tradery, kteří již znají ty základy obchodování, ale zatím si ještě nevybrali nějakou konkrétní obchodní metodu, které by se chtěli věnovat. Takže ty komoditní spready jsou proto velice vhodné, protože jsou časově nenáročné a jsou jednoduché na pochopení a potom na to obchodování. Jinak je tady vysoké procento úspěšnosti obchodů. Zase podotýkám, úspěšný obchod je i takový, který skončil v zisku 1 dolar, ale samozřejmě je důležité, abychom měli úspěšné obchody, protože nás to zase motivuje a posiluje nás to v důvěře v ten náš konkrétní obchodní systém. Ale samozřejmě, kromě vysokého procenta úspěšnosti, je tady i vysoké procento zhodnocení obchodního kapitálu. A to zhodnocení se pohybuje v desítkách procent za rok. Takže jak říkám, já teď ke konci června mám zhruba kolem těch 47% zhodnocení účtu. Uvidíme, jak to bude ke konci toho dnešního obchodního dne. Ale počítám, že to bude tedy něco mezi těmi, nevím, kam se ty trhy pohnou, protože mám tam otevřených několik pozic, takže může to být něco mezi 40 až 47% ke konci toho dnešního obchodního dne. A jinak po absolvování těch našich kurzů, toho spreadového obchodování, bych doporučovala zhruba 3 až 6 měsíců si zkoušet simulované obchodování. A po této době se dá velice dobře začít se živým obchodováním. Tak a pokud by vás tedy tato metoda zajímala, tak co byste potřebovali, tak je zapotřebí mít účet u brokera, který podporuje otvírání takzvaných combo spreadových obchodních pozic. To znamená, umožní vám otevřít zároveň jednu dlouhou pozici v jednom trhu a krátkou pozici v druhém trhu. A to je zapotřebí otevřít ve stejný moment. A to umožňuje broker Interactive Brokers, což je tedy ten americký broker, který pro evropské klienty používá Citibank v Londýně. A výhodou je také to, že má velice nízké komise za ty jednotlivé obchody. Takže například ty komise za obchod, za otevření a uzavření spreadové pozice jsou kolem 12 dolarů, s tím, že například tady znám jednoho českého brokera, který umožňuje klientům obchodovat přes Interactive Brokers, ale účtuje si za z obchodování jednoho spreadu si účtuje poplatek 120 dolarů. Takže ten rozdíl je skutečně diametrální. Jinak pro obchodování komoditních spreadů potřebujete obchodní účet minimálně ve výši 10 000 dolarů. Je to jednak z důvodu, že Interactive Brokers neumožňuje otevření účtu s nižším kapitálem, ale další věc je také to, že bych nedoporučovala obchodovat s menším kapitálem naživo ty komoditní spready,
protože by tam hrozilo riziko, že byste mohli o ten kapitál přijít. Pokud byste například vstoupili několika obchodních pozic a všechny by vám šly do ztráty, nebo by tam probíhala nějaká korekce trhu, tak byste mohli o ten účet přijít. Takže v každém případě bych doporučovala začít minimálně s obchodním účtem ve výši 10 tisíc dolarů. Jinak pokud byste třeba věděli, že vás ta obchodní metoda zaujala a víte, že tuto částku teď nemáte, ale budete ji mít třeba za 6 měsíců, tak můžete klidně se tu metodu naučit, potom si to zkoušet, to obchodování, například v rámci seasonal go. A můžete také, pokud si založíte účet u Interactive Brokers, tak dostanete i simulovaný účet. A v rámci toho simulovaného účtu budete mít reálná data, na kterých si můžete zkoušet ty obchody, jako kdyby to bylo v reálu. A tam potom stačí tedy založit si účet, tam potřebujete těch 10 tisíc dolarů, nicméně potom si třeba 9 tisíc dolarů můžete na nějaký čas vybrat a necháte tam pouze 1 000 dolarů, můžete si obchodovat simulovaně a teprve poté, co byste se tedy odhodlali k tomu živému obchodování, byste si ten účet doplnili na tu částku 10 tisíc dolarů. Takže i taková možnost tady je. No a jako poslední věc potřebujete platformu Seasonal Go, což je platforma, která vám umožní právě vyhledávání těch sezónních obchodů. Tady, když tak máte odkaz, na který si můžete kliknout, pokud by vás zajímala ta platforma, víc si o ní budeme povídat ve čtvrtek. Já budu přesně představovat jednotlivé funkce té platformy v rámci toho webináře zdarma. Takže pokud vás to zajímá, tak se nezapomeňte zaregistrovat. A jinak je tam možnost se zaregistrovat do té platformy Seasonal Go a měli byste tam trial na trh kukuřice celkem na 14 dní, takže si to můžete potom zkoušet. A ta platforma stojí, pokud byste si to kupovali každý měsíc, tak je to 56 dolarů a pokud byste si předpláceli celý rok, tak v přepočtu to potom vychází na 33 dolarů za měsíc. Takže to je zapotřebí k obchodování komoditních spreadů. A teď už se dostáváme do závěru toho našeho dnešního webináře. Pokud by vás tedy zaujalo něco z toho, co jste tady dnes slyšeli, tak jak už jsem říkala, pořádáme jednak kurzy Základy obchodování na burze. To je kurz vhodný pro naprosté začátečníky. Je to celkem 12 lekcí, které jsou naprosto praktické a jsou to přednahraná videa. Takže pokud si zakoupíte ten kurz, tak se potom nalogujete na náš web a budete tam mít přístup na ta videa a můžete si je průběžně procházet, přehrávat si je znovu a znovu, třeba na tabletu, na mobilu, podle toho, kde se pohybujete. A můžete si ten kurz takto sledovat, prostudovat, vracet se k těm jednotlivým kapitolám a k těm nahrávkám. A pokud tedy máte již základy obchodování na burze, tak pořádáme kurz obchodování komoditních spreadů. Teď budeme mít webinář 21. a 22. července. Ten kurz má celkem 6 hodin a pokud pořádáme webináře, tak to právě dělíme do 2 dnů, vždycky po 3 hodinách. Vždycky to máme od 5 do 8 hodin večer a zase ty kurzy se nahrávají, takže pokud se nemůžete toho kurzu osobně zúčastnit, tak vám zase přijde e-mail s nahrávkou toho kurzu a můžete si to v klidu poslechnout a projít a přehrát i po skončení toho webináře. A na tento kurz potom navazuje práce s tou platformou Seasonal Go. To je o týden později, zase je to formou webináře a je to rozděleno do 2 školicích dní po 3 hodinách. A tady zase se učíme, jak vyhledávat ty spready, které mají vysoký potenciál pro to, že by mohly skončit v zisku. A učíme se přesně, jak je vyhledávat a jak je analyzovat a jak se rozhodnout, jestli do trhu vstoupíme nebo nevstoupíme.
A potom vždycky s nějakým časovým odstupem děláme jednodenní workshop obchodování komoditních spreadů a tam si prohloubíme a procvičíme látku z těch předchozích kurzů. Zaměřujeme se tady na pokročilý risk management a také tady pracujeme s pokročilými funkcemi té platformy Seasonal Go a s takzvanými multi-leg spready, ale to už jsou pokročilejší techniky a ten workshop většinou děláme v prezenční podobě. A jinak od května jsme začali dělat také pravidelné analýzy vývoje aktuálních komoditních spreadů. Ty analýzy probíhají vždycky jednou za 14 dní. Jsou to hodinové webináře. Ty analýzy jsou velice populární, protože vždycky v rámci 1 hodiny se podíváme na vývoj spreadu, které jsme analyzovali před 14 dny. A potom si tam vyhledáme nové aktuální obchodní příležitosti a zase si je projdeme, probereme, vyhodnotíme, jestli má smysl vstupovat do obchodní pozice a kde bychom nastavovali profit target a stop loss. Jinak samozřejmě děláme také individuální výuku. A ještě, co bych tady ráda podotkla u těch analýz, pokud absolvujete naše placené kurzy, tak pro naše absolventy ty analýzy pravidelné jsou s 20% slevou. Jinak absolventi těch našich placených kurzů toho spreadového obchodování mají potom možnost 30-denního trialu na Seasonal Go a 10% slevu na používání Seasonal Go. Potom je tam 40% sleva ještě na jeden software, který se používá při obchodování komoditních spreadů. A máme potom také online kurz práce s platformou Seasonal Go. A ten, pokud byste měli zájem si zakoupit, tak je tam 50% sleva a je i 50% sleva na opakovanou účast v našich kurzech. Takže tady už se dostáváme do samotného závěru toho dnešního webináře. A pokud by vás zajímaly informace o sezónnosti, tak tady máme krátké video, 8-minutové, právě o tom, jak vydělávat na sezónnosti. Tam opakujeme to, co jsem vám tady dnes říkala. A jinak ve čtvrtek, to znamená 2.7., budeme mít webináře zdarma, úvod do obchodování komoditních spreadů. Tak pokud byste se ho rádi zúčastnili, tak bych vám doporučila, abyste se včas zaregistrovali, protože i pokud se ho nebudete moci zúčastnit v reálném čase, tak vám zase potom přijde nahrávka. A jinak, pokud byste měli zájem se podívat na tento webinář, na nahrávku z předcházejících webinářů, tak se můžete přes tento odkaz podívat na právě záznam jednoho z těch předcházejících kurzů. A tím jsme se tedy dostali do samotného závěru toho dnešního webináře. Ráda bych se tedy s vámi tímto rozloučila. Ráda bych vám popřála hezký večer. Děkuji za vaši pozornost a přeji vám krásný večer. Naschledanou.